Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, noví hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. No, 21 hodin, středa. A ještě k tomu apríl, vážení posluchači. 1.4. No a my jsme toho krásně využili s Jožkou Kozákem, který ho tím velmi vítám ve vysílání tohoto pořadu. Ahoj Jožko. Ahoj, ahoj, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače. Tak výborně, já jsem moc rád, že jsem tohoto člověka sem zase dostal, když vyhrožuje, že to je naposled, ale ne jako u mě, ale vůbec, že a možná to taky bude jenom apríl, já nevím, to se uvidí. No. Zatím to tvrdil. No, ano. No nic. Dnešní středa debaty je třeba je trošku změněná, protože okolnosti to tak trochu vyžadují. Nemá cenu, celkem jsem zjistil, poslouchat prostě nějaké ty chytré řeči těch různých politiků, kteří jsou většinou dost nemastný, neslaný, protože oni mají problém, kdyby se přidali na nějakou stranu, tak by je to mohlo politicky zničit, mohlo by jim to odstranit ty voliče, ty ovce kolikrát, kteří je budou volit a proto s tím mají většinou i problém. Ne, že by mi to někdo odmítl, to zase ne, ale nikoho jsem nezval. Musím říct, že čestnou výjimkou v tomto případě, kteří se k tomu nebojí postavit, jediná politická strana, která se k tomu nebojí postavit čelem k tomu současnému problému, který tu máme, je ANS v čele vlastně s Vladimírou Vítovou. To jsem byl teda velmi, velmi překvapen, ale opravdu to je jediná strana, která se nebojí jít prostě do toho a říct to, co skutečně si myslí a to, co podle mě je pravda. A já si myslím, že i to naopak nějaký ty politické body přinese do těch voleb. Tak, takže říkám, bude to trochu jiný pořad, než normálně ta středa debaty je třeba, ale věřím, že neméně dobrý, naopak řekl bych, že ještě lepší, protože Josef Kozák, kterýho tu, jak jsem již říkal, dnes mám, má vždy velmi dobrou sledovanost. I když zase říkám, o sledovanost nám ani tak nejde. Jde o to, aby jsme přinášeli nějaké opravdu podstatné informace k zamyšlení, abyste se nad nima zamysleli, protože i my nevíme nikdy, jestli ty informace, které se tady, nebo názory, které se tady říkají, jsou pravdivé nebo ne. To už dneska prakticky absolutně není možné zajistit pravdivost jakékoliv zprávy, informace nebo čehokoliv jiného. Je to na vás, abyste si o tom udělali sami obrázek, abyste sami zjistili relevantnost informace nebo ne. A to je celá věc. Nic víc není potřeba. Tak, Jožko, prosím, jo, ještě jsem chtěl říci, vy, kdož se díváte na televizi, vidíte číslo do vysílání. Já si myslím, Jožko, že nebudeš mít nic proti tomu, no, když posluchači zavolají. Prosím? Jenom ať volají. No, ano. Doufám, že nám to moc nerozhodí, ale já si myslím, že ne, protože ty jsi člověk, který má tak zajímavé informace vždycky, tak zajímavé. Kolikrát, dal by se říct, až tak někdy až tak uhozené, jakoby, jo, ale je to tak prostě, jo, se to tak jeví, ale jenom ta velká pravda prostě se musí takto říkat, protože teď nikdo nevěří. Já se usmívám, protože co teď řeknu, to bude pro, nebo co za chvíli budu říkat, to bude pro mnoho lidí obrovské překvapení. No. A myslím si, že mnoho z nich to nepobere, že možná, že nás čekají velice zajímavé diskuze. Ano. Ale já mám obrovskou výhodu, že dneska je skutečně apríl. A cokoliv řeknu, tak může být bráno pouze jako žert. Protože nedávno vyšla zpráva, že ve Švédsku jedna dáma napsala, to je bordel,
A za to dostala 3 roky nepodmíněně. A to, co se jí zdálo být bordelem, tak bylo to, že nějaký přistěhovalec znásilnil několik děvčat a dostal podmínku. Aha. A proto cokoliv teď řeknu, všechno 100% je pouze a jedině apríl. Já si prostě dělám srandu. A kdyby se kdokoliv, jakákoliv justice nebo kdokoliv se na mě chtěl obrátit, tak znovu, a budu to mnohokrát opakovat, to je apríl. A to byl ten hlavní důvod, proč jsem se dneska zúčastnil tady toho vysílání. Protože prostě ty informace budou velice zajímavé. Já bych chtěl hned začít od té, která mi přijde jako nejdůležitější. A to je to, že všichni jsme dneska pod vlivem koronavirusu a nikdo neslyší nic jiného. Koronavirus, koronavirus, koronavirus. Já všichni ví, že já jsem dost často ve styku s Ruskem, že převážně s Ruskem, potom získávám informace ještě ze Spojených států některé, ale taky z arabských zemí, protože jsou tam opravdu velice zajímavě to doplní. No a existuje v Rusku dívenka, která se jmenuje Julie Po a ona je majitelkou firmy Alvasar. Tato firma je zvláštní tím, nebo ona je zvláštní tím, že má 2 vysoké školy, fyzikální fakultu a právní fakultu a je vynikající matematik. Když jsi byla někde v Thajsku, v nějakém klášteře, kde lidi čekají na to přijetí od toho mnicha třeba i rok. Ona se tam náhodou přišla podívat a ten mnich si ji vzal okamžitě jako první a řekl jí, že od teďka uvidí očividné. To je velice zajímavé, protože mnoha lidem očividné uniká. Já jsem viděl... To je zajímavý výraz, očividné. Ano, to se velmi už jako moc nepoužívá toto. Ano. Přesně o co jde? Protože ano, to většina lidí neví, anebo si myslí, že to úplně co jiného. Umí si dát souvislosti dohromady. Ano. A tahle dívenka se začala zabývat numerologií. Před 2 lety, což já ji sleduju už déle než 2 roky, tak na jednom vystoupení, velice sebevědomě, kdy učila numerologii, řekla, jsou tady lékaři. Ano, se přihlásili lékaři. Ona se zasmála, že ti lékaři sedí všichni v jednom klubku a říkala, vážení paní lékaři, je naše výpočty na určení diagnozy jsou 100%, já tvrdím, že jsou. Ale doktoři řekli, ano, jsou. Takže od té doby já tu dívenku začala brát vážně. Ta dívenka 2 roky zpátky začala říkat, co bude. Že bude nemoc, která vznikne v Číně. Ale ona nevznikne v Číně. Ona původem se začne rozšiřovat v laboratořích v Saúdské Arábii. Saudi to nezvládnou, tak to od nich Číňani koupí a budou s tím pracovat. A vlastně vytvoří se jako kdyby virus, který náhodou unikne. Ale ten virus původně neměl uniknout náhodou, měl být devastační virus, skutečně devastační. Ale potom začala říkat, že existuje několik druhů těchto virusů a že oni napadnou svět a že ten svět se mění. A teď začala povídat o tom, jak je to s uprchlíkama a tak dále, nebo jak to bude, že Rusko bude rozděleno na 2 části a spoustu dalších a dalších věcí. Mně se to trošku zdalo uhozené, ale já velice rád pozoruju ty věci tak, jak jdou. No a můžu říct, že jak jí to začalo vycházet, a vychází to neuvěřitelně, za chvíličku uvidíte i Alvasar, i uvidíte její práci, i můžete si vlastně spojit v kontaktě, na službě, protože tam, když zadáte Julie Po, jak ona se jmenuje, tak ji velice rychle najdete a uvidíte graf a já bych prosil ten graf, co mám na Skypeu, ano. Abyste ji dal na obrazovku. Já ho tam hned šoupnu, jenom musím tomu udělat trošku prostor. Něco se tady rozjelo trochu, to je zajímavý, ale já to hned udělám, jestli ještě můžeš 30 vteřin o tom mluvit. Jasně. A já to potom šoupnu hned, jo? Tam je velice zajímavé, že oni jsou schopni opravdu vypočítat úplně všechno, dokonce když vypočítávali třeba firmu, životnost firmy, tak vlastně ona řekla třeba, já nevím, v úterý 17. června ve 4 hodiny odpoledne vám přijde devastující dopis. Oni se jí smáli a to vychází, ona tvrdí úplně 100%. Jo? Smáli se jí do té doby, než to skutečně přišlo. Jí stačí několik málo informací z toho, aby vlastně tady tohle určila. A tak. Tady to mám. Tak. Já si s tím grafem budu hrát, já ho budu posouvat. Protože tento je graf koronavirusu COVID-19, tak jak ho známe. A v tomhle období se my dnes nacházíme.
Červená je jeho síla. To není vůbec devastační, tenhle virus. A tady vlastně se překřiží v tomhle momentě s silou vlastně organismu. Tohle, toto přesně, jak se míší, tak to je ta chvíle, kdy překročí. A to je graf 5 a fáze, to je ale celosvětový průměr. Pak ještě existují průměry pro jednotlivé státy. Jo? Ale to znamená, že 15. března jeho síla se překročila. Jenomže to není všechno. Protože on znovu vyletí a bude to od 23. března, jo, a skončí 13. května. Jo? A ne, to je další. Jo, ano, jo, ale on začne 23. Jo, to znamená, tady už bylo, 23. už bylo přece. Jo, ale 23. roku. On znovu vyletí. Jo, 23. jo? roku? Ano, ano. On znovu vyletí a znovu se vrátí. Počkej, ale takže to, za tři roky? Tohle toto je ale jeho síla, tak jak byl postaven. Jo? Tam samozřejmě hraje roli mnoho věcí. Jo? On má svoje různé fáze. Tady, na tomhle grafu, je celá jeho teď, je jeho průběh. A nádherné na tom, že když se lidé postarají, jakože se postarají, tady je jeho konec. Ale ten konec je v březnu v roku 2021 a je 15. března. A ona tvrdí, že po 15. březnu prostě nad ním lidi zvítězí, byť by jeho síla byla tady dále jakákoliv v těchto místech, prostě už nad ním lidi zvítězí. Jenomže, co nás teď čeká? Ona píše, že vlastně jeho první start podle jejich výpočtu byl 11.2., to byl ten největší start, kde to začalo. Druhá fáze, že ten virus uletěl spod kontrole, jak tady píše, tak byl 19. března. Ale čeká nás další fáze, kde už my jsme mimo schopnost zdraví, a to je 21.4.2020. Pak je čtvrtá fáze, která už začíná dost jakoby drsně, tak je 30. března a on bude mutovat, jo, a bude mít nové vlastně projevy. 30. června, ano, v roku 2020, 20. To je tady. Úplně začne 13.11. začne ztrácet svoji sílu a vlastně až tady v tomhle datu to všechno vlastně lidi nad ním zvítězí. Ale tohle není až tak zajímavé. Tahle dívka zjistila, že ten virus se projevuje v několika svých podobách, že dejme tomu, že zhruba je teď 5 jeho různých variant. Jo? Oni ho nazývají stejně, ale třeba v Itálii říkají lékaři sežral plíce. A ona tvrdí, protože je vlastně viry na škole studovala, že to je prakticky klasický chřipkový vir. A on se takhle chovat nemůže. Ale on se nechová jako vir, on se chová jako bakterie. No, a jaká bakterie? Tak se jí to podařilo zjistit, že to je bakterie, já to hned najdu, protože to je velice zajímavé. To je bakterie, která se jmenuje Cynthia. A ta zabíjí 100%. Ta je opravdu nebezpečná. Hned to otevřu. Mm-hmm. Tak teď se mi to otevře. Možná. A tahle bakterie má... Ne, možná, to se mi otevře skutečně. tahle bakterie... Ale no tak. Co mi to tady? To je něco jiného, ano. Takže ano, opravdu možná to funguje. Tady já to mám připravené totiž další. Takže, ne, to taky není ono. Kde jsem si dal? Bakterie Cynthia, ona je speciální v tom, že... Cynthia už jí mám děvče. Tak, tady to je. Takže, tahle bakterie byla vyvinuta v laboratoři a její vlastně cíl a účel byl likvidovat ropné následky vzniklé v Mexickém zálivu. Ona se s tím vyrovnala velice dobře, ale nikdo nezjišťoval, jak se tahle bakterie projeví na zdraví člověka. Prostě ten člověk, vidím, že ten obraz není úplně dokonalý. Bohužel, jo, a tak já z toho budu číst, jo, ano, to že
ten člověk, který to vymyslel, tak za tuhle bakterii dostal Nobelovu cenu. Tahle bakterie se rozšířila přes Mexický záliv, šla vlastně komplet, proletěla kolem světa, proletěla a vlastně dostala se až směrem do Číny, přes Japonsko a tak dále. Prostě protočilo se to komplet. A moře už je těžce vlastně zasaženo. Dokonce já jsem viděl včera video, kdy ukazoval chlap, že se šel projít, nohy si namočil v moři a na těch nohách měl černé puchyře jako po biologické zbrani. A doktoři měli co dělat, aby mu ty nohy neuřezali. To bylo normálně černá spálenina a na ruce puchyře, to bylo prostě ten puchyř byl tak, jele, vlastně jak teď držím jo, tu ruku. Takovýhle černý puchyř, neuvěřitelný. Toho je plný Mexický záliv. Všichni, kdo jí ryby mořské, tak si vlastně domů tahají tuhle synty. A to si myslím, že až praskne, tak bude největší průšvih. Teď se to snaží všichni zachránit. A všichni mluví o koronaviru. Ale koronavirus se chová několika způsoby. Samozřejmě je jich několik kmenů. Jo? Že ona tvrdí, že asi 5 už jich je. Ale ta syntie, to je vlastně největší průšvih. A teď všichni říkají, ano, Číňani, vy nám zaplatíte odškodnění, protože vy jste to způsobili. Ale před 5 lety zpátky v Americe zkoušeli tenhle virus a zrovna ho zkoušeli na netopírech. Jo? Protože to se dá ta informace taky najít. Jo? Samozřejmě znovu zopakuju, teď v této chvíli je to apríl, já se nenechám zavřít. takže v podstatě celá legrace tady tohoto, tohoto koronaviru je, že málo kdo si všímá toho, že on má různé účinky na různé lidi. Že u někoho to dojde k tomu, že mu doslova sežere plíce. Jo? Což vlastně on dělá. Dokonce strašně zajímavá je doktorka, ta se jmenuje Jefimova, bych řekl. Já to hned zjistím, jak ona se jmenuje. A ona přišla s prohlášením, vlastně někdy to bylo 4. nebo 2. myslím si, že března, kdy napsala do Číny dopis, že si myslí, že tady tenhle virus, že je právě ta syntie a vlastně, že hned Akademie věd Irina Jermáková, je to viceprezidentka Akademie geopolitických a expertka na životní prostředí, bezpečnost potravin, biologických věd a tak dále. No a tato poslala Číňanům a Číňani jsou zvyklí okamžitě všechno zkoušet. A ona jim dala jako recept, a teď se držte, protože ta bakterie vlastně se dá oblbnout. A na to, když léčí lidi, ať jim přidají do pití jedlou sodu. A ať jim pořád dávají roztok jedlé sody. A bam, a v Číně se to zastavilo. Jo, protože sice všichni nám dneska říkají to jo, že se 5 milionů lidí odhlásilo od telefonu a tak dále, jo, že tam jsou obrovské úmrtí. Samozřejmě je to možné, ale teď už tam nikdo nepřibývá. Dokonce Číňani jsou schopni znovu nastartovat ekonomiku a pomáhat celému světu. A kdyby ten virus tam řádil, tak si představte, že nějaké humanitární pomoci oni by vlastně zničili tu zemi, protože by tam ten virus v rámci té humanitární pomoci dodali. To by si nikdo od nich nekoupil. Jo? To znamená, ten, kdo to kupuje, dobře ví, co kupuje. No a tímhle vlastně se dostáváme na to, že nikomu nepřijde zvláštní, že jeden virus se projevuje několika způsoby. Mně to přijde, jako když já stojím na ostrově a někdo mi tvrdí, že přiletěl letadlem. To je v pořádku. A druhý mi říká, že přijel autem. Jo, však to je v pořádku. Jo, prostě je jasné, že když to má několik projevů, ten virus, tak se nemusí jednat jenom o virus, že tady zatím je schováno něco horšího. Kolem koronaviru jsou obrovské šoky a přitom se vlastně v podstatě vůbec nic neděje. Ano, každý člověk, který na to zemře, byť má x let, prostě je nenahraditelná škoda. Já samozřejmě si vážím života jako nikdo jiný. Ale kdo z vás ví o tom, že v Somálsku řádí nemoc, která zabíjí 100% lidí. 100%. A že tam umírají 10 000 lidí. Kdo o tom ví? Nikdo. Vůbec nikdo, protože to nikoho nezajímá, protože to nezapadá do světového plánu. A tahle dívenka ve svých předpovědích
předpověděla nejenom tady tohle, jak je to s koronavirusem, já bych mohl ukázat, ale na stránkách v Kontaktě a zase dám do toho, aby se lidi podívali, jak vypadá stránky v Kontaktě její, jo, protože jsem teď přihlášený zrovna na její stránky, doufám, že to bude v pořádku, že to se za chvíličku načte. Mm-hmm. Tak, ještě mi to nenabíhá, nevím proč. Mm-hmm. To je klasika. Možná, že máme moc dát. Tam se můžou lidi dozvědět všechno. Ona vydala několik videí na YouTube, které se jmenují Lže koronavirus. Tady je třeba prognoza na Ukrajinu, jo, kde je první fakt. Jo, tady dokonce zase teď před chvíličkou přidala další příspěvek. Ta holka je neskutečně pracovitá. Jo, to se mi jenom, jak jsem byl obnovit, tak se mi to zase zaseklo. Ale to něco naskočí. A tady jsou pro různé země, už to bude připravovat i pro Čechy, takže na jejich stránkách se můžete podívat, jakým způsobem se to bude projevovat a tak dále. No ale tahle dívenka mi dala do souvislosti víc věcí. Ona tvrdí, že pod zemí je takzvané černé slunce. A černé slunce, všichni víme, že černé slunce, schwarze Sonne, jo, už se tam naběhlo jinak. Ano, už to vidím, to tam je, ano. Aha. A už zase to tam je. A že, no, to nic. Tady je prognoza pro Ukrajinu, jo, to je přímo, já jsem si dal tu stránku, kde, to za chviličku tam budeš mít, kde je přímo prognoza pro Ukrajinu a tam to má 5 fází, jo. To znamená, první je, už tam vlastně proběhla, jako v mnoha jiných zemí, kterých si nikdo nevšiml. 23.2. byla druhá fáze, 27.3. až 3.5. třetí fáze. No a vlastně další fáze je tam docela zdrcující. Jo, já se můžu podívat, jestli tady někde to mám v těch grafech. Myslím si, že tady to najdu. Tak, tady máme Ukrajinu. A když se podíváš na tu sílu těch fází, jo, tady to je 2019, 2020, jo, a to máme teď, jo, ale podívej se tady na tohle. Jo. A to už vypadá, jako kdyby tam skutečně někdo něco rozšířil. To je velice silné v tomhle okamžiku. Ale co je pozoruhodné, to je Ukrajině, jako kdyby někdo bránil, aby se to zastavilo. Podívej se, kdy to klesne pod vlastně tu, jako kdyby normu. Jo. To prostě jenom útočí. Třeba ve Francii ten je útok, ale pokles. Útok, ale pokles. Jo. Ale tady to fakt vypadá, jak kdyby to někdo záměrně šířil. Jo. Třeba v Německu, a to je zajímavé, jo, tady máme, že to někdy vlastně koncem dubna skončí a potom až vlastně o prázdninách a potom jenom malinkatý skok, jo, slabonky, jo, že se to projeví. Jo, a to je před tím březnem 21. Jo. To znamená, ale tahle dívenka mluví o tom, že pod zemí existuje něco, jako je černé slunce a to se posouvá. A jestli si pamatuješ, já jsem při posledním vysílání, co jsme spolu měli, já jsem tě upozorňoval na to, že na Windy se ukazuje, že v Americe je mnohem chladněji na stejné úrovni než u nás. Ano, ano, ano. A to nebyla náhoda, samozřejmě, já jsem na to chtěl upozornit, čekal jsem, že si toho nikdo všimne. asi jsem se trošku přepočítal. To funguje dále. Jo? Dneska, když se podíváme na Ameriku, tak zjistíme, že třeba rozdíl na stejné vlastně zeměpisné šířce, jo, šířce. Takže je tam rozdíl asi 22-25 stupňů do chladu. A Amerika bude zamrzat. To říká tahle dívenka jednoznačně, protože se posouvá to černé slunce, které hřeje Zemi. Tomu odpovídá taky zjištění, že centrum chladu nebylo na severním polu, ale uprostřed Sibiře. Jo? To znamená, ona tvrdí, že vlastně tam ten chlad vycházel ze země. No, a to centrum tepla se bude posouvat. A zajímavé je, že bude zahřívat Rusko. A my tady do pár let budeme mít počasí podobné jako Skandinávie. Asi to tak vypadá. Jo? To znamená, že se chystá velké stěhování národů. Ale velké. A do toho zapadá úplně všechno, co se týká těch uprchlíků a tak dále. Protože vy, když se někde potřebujete dostat a nastěhovat, tak co uděláte? No, kriminálníky s tama je třeba vypráskat. Jak je vypráskáme? No, pozveme je k nám. Jo, protože ten plán je opravdu dlouhodobý. No, při tom přesunu toho vlastně černého slunce
Mimochodem, to, že se bude přesouvat, nebo že se něco děje s Černým sluncem, byl i atentát, teroristický útok na Christchurch, kde střelec měl znak Černého slunce, SS, Schwarzesonne, jednotky, jestli mi někdo řekne, že Hitler byl úplnej debil a prostě fanatik, který si hrál na to, že na nějaký bubáky, tak se mýlí. Já si myslím, že Hitler měl moc dobré informace a věděl mnoho. No a vlastně, že dojde k obrovskému stěhování národu, ale obrovskému. My se dostáváme k tomu, že třeba Anglie, a to v těch videích, které vlastně jsou, já zkusím zase udělat takovou věc, že ukážu, kde ty videa na YouTube, když si dá někdo Alvasar, tak to nejspíš uvidí. Jo. A ona v těch videích doporučovala bych rusky, když neumíte, tak samozřejmě dají se tam zapnout titulky. Ale tady je série videí, už to tady láduju, a ta série videí se jmenuje Lže koronavirus. Jo. To znamená vylhaný koronavirus. Jsou to neuvěřitelné videa, kde ona nejenom, že říká jak, co, ukazuje krásně, jak to funguje, ale třeba taky dává do souvislosti věci, které se děly za druhé světové války, kdy Angličani byli schopni rozluštit Enigmu mnohem dřív, než ji vytáhli z té ponorky, jak se ukazuje krásný historicky zase další film, který dělá Američany hrdinama. Ale Angličani to nabídli Rusku, jenomže oni jsou obchodníci. Dobře, my vám to samozřejmě dáme, odkryjeme vám všechny plány Němců, úplně všechny, ale musíte postupovat takovým způsobem, že Němci nikdy nesmí zjistit, že vy tady tenhle kód ovládáte. To znamená, že musíte mít i operace, ve kterých budou vaši kluci umírat, které prostě prohrajete. To je první podmínka. A druhá podmínka je, že ve všech zemích, které vy obsadíte, nebude Sovětský svaz, což podle válečného práva oni na to měli absolutní právo, ale necháte jim jejich svobodu. A další věc, že po určitém časovém úseku zrušíte Sovětský svaz. A to byly jejich podmínky. A ten rok, kdy bylo přikázáno zrušit Sovětský svaz, byl rok 90. Oni v 91. prakticky hned z začátku, i když lidé prohlasovali, snad 70% lidí prohlasovalo, že nechce zrušit Sovětský svaz byl zrušen. Jo? Ano. Takže kdo má zájem a umí rusky, když ne, puste si titulky, je to velmi dobře uděláno, máte tady vlastně v celou její práci, jak ona vypočítává všechno. Vidíte, že mnoho videí je projetých vlastně komplety, které ještě nemám dojete. Jo. Tady jsou třeba prognóz na roky 2018 až 2023, jo, a tak dále. A opravdu nestíhám všechno se dívat, ale můžu říct, že oni bouchají jedno video za druhým a většinou, jo, kde se dát, kdy trošku mám čas, tak se na to dívám. Protože minimálně je to zajímavé. Minimálně je velice, velice zajímavé dát všechno do souvislosti, kdy ta dívka v určitém okamžiku řekla, že třeba ve chvíli, kdy nebude zvolený Trump prezidentem Ameriky, Amerika jako taková skončí, prostě zamrzne. Jo, prostě jsou věci, které říká s takovou jistotou, jako když se těch lékařů ptala, funguje to 100% a oni odpověděli ano. Ona se jenom pousmála a řekla, já vím. Jo, prostě ta absolutní důvěra v to, co říká a všechno říká spatra, tak můžu říct, že mě dost dostává. Samozřejmě nevěřím úplně všemu, protože pár teorií se mi zdá přitažených za vlasy, ale každý, kdo trošku přemýšlí, tak vlastně vidí, o co jde. A v podstatě to bude něco jako Greta asi, ne? No? No to ne. Když je ten april, Jožko, víš? Tak to jo, říkám. Tak to jo, to si řekl správně. Ona je trošku Greta na druhou. Jo. Ano. Opravdu musím říct, že jsem mnohdy z těch závěrů dost jako překvapený. Jo. Ano.
Je to vlastně mnoho bylo nové, ale mnoho začne zapadat, protože já skutečně už dneska nevěřím tomu, že se objeví blázen, který začne říkat, nebo že by dneska někdo věřil tomu, že vlastně čisté hrdinství bylo schopno otočit válku. Protože když se podíváte na techniku, která šla proti sobě, tak ti Němci skutečně měli organizaci lepší, měli všechno lepší. Potom ty slavné vítězství, které se vlastně dávají, já nechci ubírat těm lidem, kteří umírali, jako jejich hrdinství, a skutečně tam se děli věci, které jsou nepochopitelné, a my to prostě nejsme schopni možná ani pochopit, o co všechno tady šlo, jaké hrdinství a kolik ti lidi dávali. Ale mě dodnes třeba vrtá hlavou, jak by se takový válečný veterán podíval na to, co se dneska děje kolem nás. Jo? Tady si myslím, že by to mohlo být velice zajímavé. Hele, slyšíme se nebo neslyšíme? Haló? Už se slyšíme? Jo, my jsme se slyšeli pořád, já jsem mluvil pořád, akorát já jsem tam měl nějaký telefon, tak jsem tě neslyšel. Já jsem tě viděl, tak jsem si tady zhodil pár videí, myslel jsem si, že já to mám připraveného tady strašně moc. Myslel jsem si, že nám to užírá vlastně... Ne, v pohodě, úplně v pohodě. Dobré. Mluv dál. Takže tak. No a to není jedna věc. To je to, že se opravdu připravuje velikánské stěhování národa, rozdělení Ruska, a vlastně, že ta nemoc jako taková může mít pro nás doslova fatální následky, pokud se k nám dostane Cynthia. A ta pravda, že byla vynalezena jako biologická látka, která je schopna likvidovat, nebo bakterie, která je schopna likvidovat ropné látky, tak ta bakterie prostě nepozná ty uhlovodíky. A my jsme taky části z uhlovodíku, takže ona je nepozná. Ale dá se oklamat. A dá se oklamat zajímavým způsobem, a tím je opravdu jedlá soda. Jo? Protože ta lékařka, jak řekla, přidávejte, tak vlastně pomůže, to nevylečí. Pane Bože, ať mě nikdo nebere za slovo, že jedlou sodou vylečím vlastně, nebo zabiju bakterii. Nezabiju, ale aspoň trošku oklamu a oslabím. Jo? A podle všeho ti Číňani budou mít s tím velice dobré výsledky. Mě dneska poslal kamarád video z Německa, kde už se o tom taky mluví, že se jedná o Cynthii. A už to tam prostě přímo v německé televizi řekli. Takže to je, co na bakterii, Jožko, by mělo fungovat antibiotika, ne? Na bakterie, nebo na tletu, ne? Zrovna? Ale ne na uměle sezdanou, jo? Protože ty musíš vzít úvahu, že to je opravdu parchant, který nikdy nebyl zkoušený na ničem živým. Oni to zkoušeli na ropě a úplně nadrzo, protože je třeba ušetřit prachy, tak to vylili do moře. A to, že to potom začalo zabíjet lidi a tak dále, to se potom Obama koupal v moři, ale oni mu samozřejmě velice dobře ukázali místo, kde se může koupat a tak dále. A bylo mu úplně jedno, že lidi řeknou, že prezident se koupal, nic se nám nestane, vlezli do vody a měli vlastně spalený nohy. Jo. Takže to je prostě takový problém. Dobře, tak jenom jsem to chtěl upřesnit. No, a co se týká tady toho, tak já jsem samozřejmě narazil na ty velké změny. Já bych sem chtěl zmínit jednu velice zajímavou věc, protože paní Ovečková mi napsala, to je ta dáma, která se zabývá starými jazyky, a ta mi napsala takový velice, velice hezký dopis, ve kterém řekla, že se děje velice zajímavá věc dneska. Já s ní naprosto souhlasím. Vem si, že posloucháme Benjamina Fulforda. Ten nám říká, že přichází síly americké armády, přichází, že už dneska zatýkají v Německu a přijde společnost Bílého draka. Osobně jsem mluvil s členem společnosti Bílého draka v Moskvě, takže ti mi ukázali mnoho. Ale prostě v pohodě, nemusíte dělat nic, my se postaráme. Pak přijde nějaký Kobra, nebo tak si říká, pojďme udělat meditaci na to, co se děje. A
Pan Benda, ten řekne, Ashtar Sharan přijde a zachrání nás, protože už je ty vesmírná flotila. Mohl bych vám ukázat video, kde je doslova vidět to, co se děje dneska kolem slunce. To je skutečně neuvěřitelné video, jo. Takže už je tady Ashtarova flotila. A já mám takový pocit, že všechno slouží k tomu, aby jsme nic nedělali. Hodíme nohy na stůl a řekneme si, co však. Ti nás zachrání. Obama, ten prostě chce skončit s těma lumpama židovskýma, což mi přijde taky směšné, protože jak někdo řekne, že Židé jsou špatní, tak to je hloupost, prostě to je absurdní hloupost. Jenom jeden kmen, který trošku dělá bordel, ale jinak my, kdybychom měli jejich informace... To říkáš, protože apríl, takže to máme brát v obráceně. Ne, tohle myslím vážně, protože jediní, kteří, jediní, kteří skutečně dělají bordel, nebo takhle se to dá nazvat, to jsou vlastně levité, ale oni mají neskutečnou moudrost, oni mají neuvěřitelné informace. A kdybych já měl ty informace a měl se rozhodnout na základě jejich informací, já jsem si takřka jistý, že bych nasekal tolik chyb, že to, co oni řeší, je boj mezi několika zly. A samozřejmě, že my můžeme říct, že nás finančně ovládají, drtí a tak dále. Fajn, ale kdyby tady nebyli, co by tady bylo? Jo? My dneska na to, aby jsme někoho mohli odsoudit, bychom museli mít všechny informace. My je nemáme. Jo? A já nechci věřit tomu, že ten, kdo byl schopný napsat Tóru, o které jsem v jednom vysílání s Jarnou mluvil, kde je naprosto jasně řečeno, že v té Tóře jsou zapsané události a lidi dnešní doby a ta Tóra je stará 5000 let, já nevím kolik. Jo? Takže ten, kdo to psal s tím vědomím, že tam zakodoval celou budoucnost, jo? A zakodoval tam čas, měl ty informace a podle všeho to byli lévité, tak jestliže někdo má skutečně tyhle informace, tak ať mi kdokoliv řekne, že je chytřejší než tihle lidi a že se umí lépe rozhodnout. No, tak asi neumí. No, tím jsem si naprosto jistý. No, takže ono, tady bych byl hodně opatrný. Jestli mohu k tomu něco dodat, jak tak zjišťuji, tak podle mě v současné době je nám dáno prostě se opravdu rozhodnout a konečně už někdo třeba možná řekl, tak a teď teda ukažte, co ve vás je. Ano, a vypadá to, teď se mi nějak ztratil, Joško, je to možný? Slyšíme se? Aha. On se mi ztratil. Aha. A proč se tak stalo? Tak, už je tady. Jestli mohu k tomu něco, bylo poslední, co jsi řekl. Ne, tak já jsem teďko prostě nemluvil, protože jsi se mi nějak ztratil, vypnul a nějak jsi se zpřímil divně, takže tam mám jenom půl hlavy, všimně si. Ne, já se natahuju, že já tady mám absolutní svobodu a já nemusím ani zaušku. Tak, teď je to dobrý. Dokonce můžu v přímém přenosu ji zapálit, víš, já jsem takový mám výhodu. Dobře. Hele, já jsem chtěl říct si právě, že je to opravdu problém, protože dnes se ukazuje, že když je lidem jakáž takáž dána možnost, aby se rozhodli sami, tak se uchylujou prostě k tomu, že se chtí dobrovolně jaksi šoupnout do chomoutu. Já to řeknu na příkladu toho Slovenska. Já nevím, jestli to víš, ale tam se vážně uvažuje, že se co nejrychleji udělá jakýsi umělý blackout. Z toho důvodu, aby prostě se to tam zastavilo úplně, ano, a že díky tomu prý se z toho rychle dostanou ven. Ano, a dali to do ankety, jestli lidi chtějí prostě, jak je to teď, ty opatření, nebo jestli je chtí zvolnit, nebo jestli chtí ten blackout, který by znamenal prostě, že by se všechno zastavilo úplně, ano, a lidi by museli zůstat doma. Představ si, že vyhrává tvrdě ten blackout. Jo? A nevíš,
Což je, no ne, a to je právě... Vůbec se tomu nedivím. Na tom základě usuzuju, že prostě lidi stále nejsou připraveni na to dostat svobodu a proto si stále zatím zaslouží to vedení, ať je to koho chce a tímto způsobem. No, protože jinak by byl konec. My se k tomu dostaneme dále. To je takový můj postřeh. Je to hrozný zjištění. Ano. Ale bohužel to tak je. Tak jo, tak jdeme dál. Člověče, trefil jsi to úplně, úplně skvěle, protože můžu ti říct, že to, že vlastně jako kdyby lidi jsme přestali přemýšlet, a to je vidět všude. Já jsem říkal taky v tom jednom, myslím si, že to bylo pravdivou budoucnost, musíme vytvořit. Tak jsem tam říkal věci, že vlastně my zvolíme politika a během týdne jsme naštvaní, protože on, ten milý zlatý politik, nás všechny zradil. Ano. Dobře. Ano. Tak, ale pravidla, které jsou a které jsou dány, jsou jako koleje. Po kolejích jezdí vlak. Ano. Ten politik, kdyby dělal cokoliv, tak nemůže těch kolejí neuhne. Přesně. Je to vina systému. Ano. Prostě, a ten systém produkuje tady tohle. A co je velice zajímavé, teď se dostaneme k tomu nejkontroverznějšímu tématu, které tady mám, což bude obrovský apríl. Mm-hmm. Hned se na to vymlouvám. Já bych se chtěl zeptat mnoha lidí, jestli si uvědomují, že jsou mrtví. No? Protože narazil jsem náhodou na článek. Úplně čistě náhodou. A jak jsem takový šťouravej, tak mě prostě přišlo tady tohle. Bylo to na stránkách, já to musím ukázat, protože jsem si to natvrdo skopíroval. Takže je to na stránkách Tadesco, článek Chazarská mafie využívá strach. Zvětši to, prosím tě, aby to bylo přečtení. Ano, ano. A tady je přesně, přesně napsáno. Já to budu citovat. Kromě toho má tento jedinec v držení dokumenty Svaté říše římské, která ovládá světový finanční systém a 206 zemí, které pod ním působí. Na celém světě budou lidé na zemi. V závorce nikoli ztracení na moři dle námořního práva. Poznámka překladatele. Osvobození od 200 států pomlčka korporací vedených lidmi na temné straně. Jakmile toho bude dosaženo, mohou být uvolněny obrovské finanční prostředky na financování masivní kampaně za ukončení chudoby a válek ničení životního. Či úmrtnost, potom karanténa na planetě skončí. Tady to přeložila Tereza, která pracuje, já nevím, kdo to je, ale obrovská poklona této dámě, protože to je, podle mě to je člověk, který naprosto dokonale ví, o čem mluví. Mě to upoutalo mě to tak, ta její závorka, že si říkám, sakra, co zatím je. Protože nikoli ztracení na moři dle námořního práva. Co to znamená? A ta holka dobře ví, co to znamená. To podle mě se jedná o skutečně super chytrou holku. Jo? Prostě já jsem z toho byl vedle. Tak jsem šel nad tím, co to znamená. A první, co mě napadlo, že se podívám na to, že mám pasport. To jsem mimo přístav. Port je přístav. A já jsem v podstatě, jako kdyby v angličtině, když si zadáte názvy, co to znamená pas, tak zjistíte, že několik významů je minout, nebýt přítomen, být vedle, jo, a tak dále. Ale to si najdete. To znamená, já mám dokument, že jsem mimo přístav. Co to znamená? Já jsem na moři? A tak jsem se v tom hrabal. A co jsem zjistil? Že byl vydán v roce 1960 akt, já to nebudu ani číst, protože to neumím číst v latině. Chtěl si říct 1666, nikoli 1960. 1666. Ano, 1666. A co je pozoruhodné, tento akt platí dodnes. Normálně v Rusku se dějou věci, že já jsem zíral, protože tu, že ti, kteří vyplývá, že vlastní těla
těchto lidí a tak dále. Jo? A že vlastně všichni lidé, kteří se do svých 7 let nepřiznají k tomu, že jsou živí, tak se stávají mrtvými a majetek, který jim ze zákona náleží, přichází na britskou korunu anebo na Vatikán. A tam váš majetek. Vy prostě, když jste se neobjevili živými, tak jste osoba. A osoba je jméno, je náklad. Proto vy, když jdete v Rusku, jdete k soudu, tak jdete na sud. A sud je jiný výraz pro loď. A vás je tam kapitán. A je neuvěřitelné, že v Rusku se začalo velice rozmáhat to, že přijde člověk k soudu a řekne, já nejsem osoba, já jsem živý člověk. On si dokonce nechá napsat papír, že je živý člověk. Představí se soudu a řekne, já jsem živý člověk, který stvořil tuto osobu. A kdo jste vy, pane soudce? Protože ten člověk dodržuje spoustu podmínek podle námořního práva. Napřed se nechá pozvat na palubu, jako kdyby, jo? Na ten sud. To znamená, předtím, než se pozve na palubu, napíše dopis, vážený soude, byl jsem přizvaný k tomu jednání a chci po vás potvrzení, že po tom jednání, dokud nebude zahájen proces, mně nic nehrozí a já můžu kdykoliv odejít. Jo? Ve chvíli, kdy mu tohle přijde, on se bez problému dostaví k soudu a řekne, vážený soude, kdo vy jste? A ten soudce mu řekne, začne s ním mluvit, vy jste osoba. Ne, já nejsem žádná osoba, já jsem živý člověk. Najednou se stává to, že ten soudce, potom, kdy dostane několik otázek, tak vlastně tady je jednoznačně napsáno, teď to čtu, že lze připsat této osobě takové prohlášení, že osoba je pohřešována po delší dobu a při absenci jakýkoliv důkazů o tom, že je tato osoba stále naživu, je prohlášena za mrtvou. To znamená, že v té chvíli vy, když jste osoba, tak jste v podstatě zboží. Protože když přijdete k soudu, tak se nejedná s člověkem, ale ve věci. Je to obchodní případ. Jo? Je neuvěřitelné, jak v Rusku soudce ve chvíli, kdy má splnit požadavky živého člověka, k tomu, aby s ním jednali jako s živým člověkem, tak soudce sklapne složky a řekne, případ je uzavřen a odejde. Neříkej mi, že ten soudce moc dobře... Neříkej mi, že to ví ty soudci. No samozřejmě. To není možný, kde by se to učili? Přece se to neučí na právnických fakultách. Tak, Já ještě moment. Jožko, musím do toho ještě vsunout jednu takovou věc, protože já nevím, jestli znáš Zdenka Ponerta. Ne. Neznáš. Jo, slyšel jsem ho párkrát, no, osobně ho neznám. Tak. A tento člověk, který už teď žije tady v Praze jako vyhnanec, dalo by si říci, o všechno připravili, no. Tak ten o tomto mluví velmi, velmi často přesně a skoro nikdo mu nerozumí. A když s tím vylez u soudu, ano, tak na ně koukali jako na blázna a pomalu vyhodili. Jenomže tady je obrovská legrace, že on to řekl a jestli má zápis o tom, že to řekl a oni ho budou nadále soudit, tak soudce v podstatě je mu podřízen a odsoudil sám sebe. A když to udělal 3x, podle stejného aktu, který je dodnes platný, je odsouzen k trestu smrti. A priori. Já jsem taky nevím, co říct. To je úplně neskutečný. Já vím, že o tom Zdenek mluvil. Dostaneme se k tomu. Nikdy jsem tomu nevěnoval pozornost moc. Existují články, protože teď tady dávám další. Česká národní banka, za chvilku ti to tam naskočí, je firma. To je pravda. A každá firma má svého majitele. A komu patří Česká národní banka? Jak to, že neexistuje v rejstříku firem? Ano, přesně. Česká národní banka. Neexistuje. A... Protože hned ti to ukážu. Protože existují ještě další firmy, které se jmenují Ministerstvo spravedlnosti. UPIK, ano, UPIK. A tyhle firmy jako Ministerstvo spravedlnosti a Ministerstvo vnitra mají právo jenom nad zbožím.
Oni nemají právo nad živým člověkem. Ano. To znamená, že brzy bude spousta lidí pro, jako živí lidé. Já vám ještě chci ukázat takovou, já jako samozřejmě nevím, jestli je tady tohle toto nějakým způsobem používáno nebo není. Jo. Ale já jsem si udělal takovou legraci a vlastně půjde to tady přetáhnout nebo nepůjde? Ne, musím to otevřít tady. Musím to otevřít tady. Tak. A tohle je Companies House, to znamená anglický rejstřík je otevřený. Mm-hmm. A tak, výborně. V Anglii jsou zaregistrovány firmy Czech Republic LTD a Česká republika LTD. To je zajímavý. Ano. Tak tohle to jsem hledal a nikdy jsem to nenašel. No, to je pod jakou adresou, prosím? Tady to je Beta Company House, UK Company, můžeš se si to tam zadat a najdeš to tam. Je tam nominovaný ředitel ve funkci nominé jednatele. Takže v podstatě... A kdo je tam teda jako ředitel? Já to tady nenajdu, ale je to nějaký Scott. Ale to je jenom jako, on je tam jenom jako zástěrka. Jo. Ano, ano. Takže tenhle člověk je skutečně... Já nevím, jestli tohle toto je funkční, on si mohl nazvat firmu a v podstatě nemusí to mít s naším právním státem nic společného, jo? Že to prostě někdo si takhle pojmenoval firmu. Může, teoreticky může. My nevíme, jestli to má právní spojení, protože to se nedozvíme. Ale já nevím, jestli ten zvuk půjde, jo? Ale já jsem si nachystal pro legraci, jenom mi řekneš potom, jestli ten zvuk šel, kde skutečně dám tady YouTube a řeknu, co se tady v tomhle malém videjku děje. Musíš člověk tam, se zeptá, musíš takzvané... tam pustit teda ten zvuk na tom Skypeu? Ano. Na chviličku to bude dvojitě, ale já to na chviličku pustím a celá sranda je, že on se zeptá, Aliso, Ruská federace je firma, a Alisa mu odpoví. A tady to máme na čase. Jo, já si myslím, že... Moment, tady je 11 vteřin, takže já tady pustím zvuk. Mm-hmm. Jestli to půjde teď. Aha, tak. Jo, asi mi to půjde. Skype, vteřinku. Protože to je velice zajímavé. U nás samozřejmě se mi to nepodařilo zjistit. Já jsem tomu včera věnoval celý den, ale nepodařilo se mi to zjistit. Tak Skype se mi trošku seknul, že neodpovídá, protože jsem ho zapal tak jako dost se mu znásilnil. Možná, že ho zapínám po druhé. On by neměl jít zapnout po druhý? Nejde, no já se ho přesunu tady, jak tam tady nemíchá. Jo, a... On se tady prostě zeptá, Aliso, Ruská federace je firma? A ta odpověď, protože já to asi nebudu pouštět, protože ten Skype, než naběhne, to bude dlouho trvat, a odpověď je ano, Ruská federace je firma, zaregistrovala ve Velké Británii, majitelem firmy je Dmitry Medvěděv. Ano. Tady, když se na to lidi podívají, tak zjistí ten vlastně celý ten článek. Ono, když si zadají, Ruská federace je firma, tak odpověď je ano. Je to prostě obrovská legrace. Já jsem se, vteřinku, už se mi to asi povedlo. Německo je firma, prakticky všechny státy jsou, především teda Německo je firma taky, protože dodnes není uzavřená mírová smlouva, že? Dodnes vlastně... Versailleská smlouva už skončila právě. Tak, teď to půjde. A já nic neslyším. Ty ano? Jiřko, já nic neslyším. Nejde vám to. Říká subjekt, Ruská federace, neexistuje to. Vypni ten zvuk zpátky, vypni ten zvuk na Skypeu, je to dvojitě. Jo. Tak dobrý. Jo, že je neexistující v této chvíli na
teritorii Ruské federace. Tak jsem se docela zasmál. Tak jsem začal samozřejmě potom hrabat, zjistil jsem, že my jsme stát a že my jsme firma. A teď mi řekni, jak soukromá firma může držet, jak si to může dovolit, že vůbec drží v zajetí občany v tady v tomhle bludu, že oni jsou svobodní. Bylo známé heslo, že nejhůře na tom ten otrok, který si myslí, že je svobodný. Mm-hmm. Ježko, můžu takže k tomu to něco? Ještě to není všechno, protože já jsem před časem právě, když jsme se o tom bavili s Zdeňkem Bonartem, tak on říká, že vlastně šel tam na úřad a že praštil jen tam prostě s občankou, že ji nechce. Ano? Ano. Jo? A je s tím velký problém. Ano, oni mu po nějaké době dali teda nějaký úřední doklad, že jim tam vrátila na to konto, on teda jako s tím vystupuje. Ale jako není možné zbavit na žádost občanství. No, to nelze. Možné je, to, nejde ale to, samozřejmě. Nejde to. Když přijdu, já jsem se dokonce ptal, nikdo to nevěděl. Tak já osobně protože jsem se ptal, on, až... On se nenechal... Oni ho nemůžou zbavit, protože z něho se dnes stala věc. Ano, právě. A on není živým člověkem. Ale právě. Ve chvíli, kdy si zařídí dokumenty a když se mi ozve, tak já mu samozřejmě dám návod na to, jak si zařídit dokumenty. Bohužel dám mu ten návod jenom v ruštině. Jo? Jak si zařídit dokumenty, že se stane živým člověkem. V okamžiku, a teď se drž. V okamžiku, kdy se stane živým člověkem, má nárok asi na 2000 euro měsíčně. Od koho? Od britské koruny. Hmm? Protože oni, majetek, který byl sezdán na jeho osobu živého člověka, dnem jeho narození, dodnes vlastně s ním pracují, proto je ta Británie tak strašně bohatá. A jak britský občany? Jak jsou na tom britský občany? Jsou všichni otroci. Všichni otroci, jasně. Jasně. No, všichni, kteří se sami se... Neprohlásí do 7 let. A už zase se to seklo. Sakra. No, zase tě neslyším. Já nevím, jestli ty mě ano, ale já tě momentálně neslyším a sek se v obraz. Pasně. Tak. To je zajímavý. Tam si říkal, že máš dobrý spojení a nevypadá to úplně tak zase. No. Už je to dobrý. Takže jak je to teda s britskými občanama? No, oni jsou všichni otroci, protože to, jestli jsi občan nebo otrok nebo ne, poznáš podle svého pasu. Mhm. Existuje vlastně zvyk ze starého římského práva, který se jmenuje, a zase to tady dám, a ten se jmenuje Capitis de Minutice. A ten je buď je maxima, to znamená, že máš ztrátu osobní svobody, kdy jsi například zajat ve válce nebo jsi otrok. Pak je media, kdy vlastně ztrátou římského občanství ta osoba se stává cizincem, a pak je minima, to je změna rodinného stavu a tak dále, kdy na tebe vlastně nikdo nemůže, protože jsi svobodný, živý člověk. Mm-hmm. A to, jestli jsi svobodný, živý člověk, poznáš v pase. Protože ve chvíli náš starý sovětský pas nesl velké písmena, a to se odráží i v pase. Velké písmena v pase znamenají, že jsi otrok. Ano. V okamžiku, kdy ty se prohlásíš živým člověkem, přestaneš být věcí. A oni skutečně na tebe nemůžou. Existují na to strašně složité procedury, kde doslova, já jsem poslouchal půlhodinovou přednášku o tom, jak se ty dokumenty vypisují, že tam musí být 4 lidi a tak dále. Ale v Rusku se tím zabývá skutečně obrovské množství lidí. Oni u sebe mají vlastně apostilu jednoho dokumentu, druhou mají doma, to mají potvrzení, že jsou živí lidé. A na ně skutečně, pokud neublíží živému člověku, bez ohledu na to, že je dnes brán jako věc, jo? To znamená, když poškodí člověka záměrně, existuje na ně právo jako na všechny ostatní. Ale třeba takové, že soudce si něco vymyslí a tak dále, že přijde nějaký exekutor, nemá na to právo. Protože v principu, jak dneska má někdo dluhy,
tak z principu ty dluhy nemohly vzniknout. Mm-hmm. Opět jo? Musím říci, že zase Zdeněk Ponert zase vyžaduje i na úřadech, aby ho všude psali s malýma písmenama. Ano, on sám s malýma písmenama, že nechce. Že nechce prostě, že si nepřeje, a oni jsou toho schopní, když to. Ale opravdu se s tím nikde nebaví. Jsi říkal, že ty soudci to neví. Já jsem se tě ptal... Tak se dostaneme na to, že ti soudci to ví a teď možná někomu z nich spadne brada, protože ti soudci to ví moc dobře. A oni dokonce i ví, že si s tím zahrávají. A velice dobře ví, že jim hrozí skutečně obrovské problémy. Jo. Teda ten apríl nám dneska vychází. Dostaneme se dále. Jo. Tady máme právní systém, jak funguje v České republice. Jo. To znamená, že my podleháme právu germánskému, jo, protože tady to jde vidět na té mapě, že my podleháme germánskému právu. To je v podstatě námořní právo. Ano. Jo, to znamená skutečně soud v podstatě znamená loď. Jo? A my, když tady je celý obrovský, já to tady pomaloučku budu posouvat, doufám, že to bude vidět, kdyby někdo chtěl, já tyhle dokumenty si dám na svůj v kontaktě, protože Facebook jsem zrušil. VK, kontakt. A tady je, že... Ano. A tady je vlastně workshop, to je překladač, jo, to je překladačem, kdy Hoffman má vlastně založil soudní dvůr pro globální právo. A on tady v tomhle videu vlastně dává pomaloučku, já to budu pomaloučku posouvat, doufám, že to bude vidět. Zkus to hodit na obrazovku, prosím tě. Je to tam, akorát já jsem to vypnul tobě ten zpětnej ten, protože ono se to hrozně sekalo, dobře. Tak já jsem to vypnul. Jinak dobře. To tam je samozřejmě. Jsi šikovnej. Tady pomaloučku, já to dám znovu nahoru tu adresu a zkusím ji zvětšit, aby si to lidi, prostě Google překladač, ten vlastně to umí, jo. To znamená, já to tady zvětším, aby to skutečně si mohli přečíst. Jo, zadat adresu a celý článek si přečíst, kdo umí rusky, tak si to i poslechne, kde je vlastně workshop pana Petra Hoffmana, Karl Petr Hoffman, je to nějaký Němec nebo Švýcar. A tady píše, soudci ve všech zemích podepsali smlouvu se svým zaměstnavatelem a to je British Accreditation Register. A když říká, že ve všech zemích, tak i u nás. Já si nejsem jistý, já nejsem soudce, nevím. Ale jestliže tohle ti soudci podepsali, tak pokud rozhodnou nad živým člověkem v jeho neprospěch, rozhodli sami proti sobě a porušili tady tohle právo, tím pádem v případě třech porušení platí pro ně heslo třikrát a dost a odsoudili se k smrti. Dokonce ten rozsudek, který dali proti tomu člověku a bude-li na něm vymáhán, tak oni sami jako osoby mu jej musí vrátit. Jo. To je na ně meč a ti soudci to podepsali, ten zákon. Takže jestli ho podepsali, tak ví, že člověk, když přistupuje k soudu, přistupuje ke kapitánovi druhé lodi a on není zboží, prohlásí se, já nejsem zboží, já jsem živý člověk a ten soudce s ním bude nakládat dále jako ze zbožím, tak vlastně sám se tímhle dopouští obrovského trestného činu. Jo? Protože soudní spory se týkají pouze kapitálu a nic jiného. A proto se píše, jo, že ve věci. Jak ve věci? Já nejsem věc. Jo? A člověk, prostě osoba, když si vezmeš tak slovo osoba, znamená, že je právnická osoba. To znamená, to je neživá věc. Fyzická neživá věc se nazývá fyzickou osobou, protože si dostal pasport, si mimo přístav delší dobu než 7 let, si prohlášen za mrtvého. Hmm. Takže se s tebou zachází jako z věcí. Hmm. Dobře, máme tu telefon, hele, Joško, takže volá posluchač, něco se chce zeptat. Tak prosím, ptejte se. Dobrý den. Dobrý den, ptejte se, prosím. Tak, a teď se nebude ptát. Haló, slyšíme vás.
To teďka jsem s ním bavil a teď, když to mají do vysílání, tak ne. Slyšíme se nebo ne? Halo, halo. Tak já vás teď neslyším. Nedá se nic dělat. Nevím, co tam dělá. No, tak asi to, je nějak, to škoda, no. Nějak to nezvlád. No dobře, tak zavolejte když tak znova, prosím, a abyste byli slyšet. A poslouchejte jenom z telefonu, možná je čekal, až to zase ozve z rádia. To je problém. No, povídej dál ještě. Aha, tam je zpoždění. No, já to třeba tady vidím na obrazovce, že my máme zpoždění mezi tím za více než 10 vteřin. No. Jo? No, takže tady je to jednoznačně. Já tady budu pomalu. Aby si ten článek, ale lidi si ho najdou, protože nadpis tam měli, jo, kdo opravdu umí, jo, tak vlastně to je prostě komunita, v podstatě je to zločinný spolek, komerční organizace, která si vzala právo rozhodovat o našem osudu, na které jim od stvořitele nevzniklo žádné právo a my jim tady tohle toto normálně žerem, jo. Samozřejmě já když jsem v našem posledním pořadu naznačoval, co všechno jsem se dozvěděl v Rusku, tak já se dneska už ani nebojím, protože borci už to nestihnou. A navíc, každý z nich, my budeme všichni prohlášeni za živé lidi. Protože kdybyste poslouchali poslední projev papeže, který říká, že všechno dají do pořádku. Teď to berte, že není 1. apríla, no? Tak, který při posledním vlastně prohlásil, že všechno dají do pořádku a všechno uvedou na správnou míru, tak si myslím, že vznikne ta situace úplně sama. Že lidé budou najednou neuvěřitelně přesvědčení, jo? Nebo přesvědčení, překvapení tím, co se vlastně stalo. Co tady proběhlo? Že ta situace je taková, že opravdu v Rusku se ukončují soudní procesy, protože člověk trvá na tom, že s ním bude jednáno jako s živým člověkem, že nastoupil podle námořního práva na loď, že soudce je mu podřízen, on mu řekne, sedněte si, a on mu řekne, ne, nesednu si, protože já jsem vám nadřízen. Úplně v klidu to říkají a ten soudce ve chvíli, kdy zjistí ty otázky, které mu položil, a protože skutečně podepsal ten bar dokument, nevím, jestli u nás, ale v Rusku určitě, jo, tady ten British Accreditation Register, tak přesně tady píšou, tyto předpoklady potvrzují to, že v našich sešitech jsme věci. Jo? A vlastně tím se začalo zabývat právo dost ve velkém a myslím si, že nás čekají velké překvapení. A já, protože je, utekla nám hodina, prosím o písničku. Dáme písničku, ano. Musím si tady hodit něco do kamen, protože už mi dohořelo. Dáme no, úplně novou písničku, kterou jsem dostal od jedné začínající patrně zpěvačky, která mi to poslala s tím, že to mám pouštět do vysílání. Kočku. Tak si poslechne. Jmenuje se Jitka Karlík a je to docela hezký. Mně se to docela líbilo. Takže jedem tak. A má to zhruba něco přes 3 minuty. Tak výborně, za chviličku. A vy, kdo jste volal a nějak vám to spadlo nebo co, můžete zavolat po písnice znova, prosím. Tak jo, zatím.
srdce sáskou. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. No a jsme tu po krásné písnice, co, jak se vám líbilo, byla moc hezká, takže Jitko, moc hezká písnička, ano. Jo, byla hezká. Tak, ty jsi si koukám zapálil habano, no, tak tam se to můžeš dovolit. Já ujíždím na doutničkách, on je višňový, takže to je taková dobrutka. Ano. Na večer, to je asi tak rád, někdy udělám radost. Ano. No, takže my jsme se teď bavili mimo vysílání o tom, že samozřejmě naši soudci na to neslyší. Ano, přesně. Samozřejmě jedná se všechno o tom, že ve chvíli, kdy začne skutečné hnutí a začne se to rozšiřovat, jakože se to rozšiřuje, v Rusku to mají obrovskou výhodu, protože tam na rozdíl od nás mají skutečnou demokracii. Tam, když člověk s tímhle přijde do televize, tak mu to odvysílají. Jo? Mhm. A můžu říct, že... Ale to není podle našich vlastně politiků a médií, to naopak není že... demokracie, to je vysílání prostě fejků a blbostí, samozřejmě. Aprílových žertíků, tak. Přesně tak, jenomže ten soudce, když budou svědci o tom, že tenhle pan Ponert se domáhal svých práv, a ten soudce ho přesto si dovolil odsoudit, ano. Tak v podstatě na sebe ten trest přivolal. On je za to zodpovědný, on je podřízený tomu člověku, on udělal akt proti námořnímu právu, on udělal i akt proti zákonům, které on sám podepsal. A vem si, že Fulford tady píše, a lidé na zemi budou osvobozeni od korporací vedených lidmi na téhle straně. Ve chvíli, kdy na to přijde, tak tihle lidé budou souzeni jako váleční zločinci. To znamená, ten soudce, pokud si chce hrát, tak ať si hraje, ale on je nositel zákona. On porušil v této chvíli v Rusku, nevím jak u nás, ale v Rusku námořní právo a podle tohoto námořního práva bude souzen. Námořní právo říká 3 zločiny, smrt. Ale to je tady taky, to je stejný. To právo je prakticky stejný v celém světě. Mě by zajímalo, když už jdeme takhle do hloubky, kdy jsme se jako lidstvo k tomuto nechali jaksi přesvědčit o tom. My jsme byli přesvědčeni o tom v momentě, kdy se začali vlastně falšovat slova. Slova v sobě nesou všechno. Ve chvíli, kdy se Česká republika jmenuje Česká republika a ve skutečnosti se nejedná o republiku, protože republika jako taková je úplně jiné zřízení, ta na několika omezeních, kde dává právo, víceméně právo občanovi, tak vlastně zbytek ho neomezuje v ničem. Jo? Ona dává právní základ a neomezuje. Protože například deklarace nezávislosti nenese v sobě ani slůvko o slově demokracie, to je prostě republika, jak se patří, avšak platí pouze, a to i málo Američanovi, pouze na okresku Washington DC, District of Columbia.
Ano, jinak to znamená, to ona neplatí v korporaci Spojených států, protože ano. Republika Spojených států tady zrovna píše obnovení suverenity republiky, ale Spojené státy jsou korporace, stejně jako Česká republika je korporace. A všichni ti zločinci, kteří prohlásili, že je potřeba nezávislá centrální banka, všichni ti zločinci, kteří vylezli z jednoho hnízda a vyměnili si prostě politické vedení a neustále všichni prognostici nám vlastně, kromě Havla, že, který ho tam dali, takže ho tam dali omylem, ale od té doby nám prostě velí prognostici. Já si pana Zemana vážím, protože přeci jenom ještě z toho tady je možná nejlepší. Ale on je, jak skončí, tak k volbám přijde pan Dlouhý, teď on vystrkuje rušky a on se stane prezidentem. A ve chvíli, kdy bude prezidentem, všichni, kdo mají hlavu na krku, musí pochopit, že se tady jedná skutečně o korporaci, která si domlouvá své vedení. Prostě tak to je. Ano. Já jsem myslel, Jožko, dřív, kdy to začalo, protože ten zákon je z roku 1666. Už od římského práva. Ale... Ano, od římského práva se prostě předělává právo a jenom se to zakrývá vrství, aby to bylo nepřehledné. Jo, a teď jde o to, kdy vlastně, jestli už v 18. století, v 19. se podle toho jelo, jestli se... Ve chvíli, kdy začali útočit na slovanské kmeny, proto s tím pořád leží slovanské kmeny. Ale vždyť to platí i v anglosaských prostě státech nebo korporacích. Ano. Jo? Ano. Takže ano, já si myslím, že to je po celém světě dneska. Ano, že to je z té doby, kdy prakticky tadyhle tu povědomost mělo pár lidí o tom a nikdy se to jaksi nerozšířilo, toto právo, ano. To vědomí o tomto právo se nikdy nerozšířilo. Ano. A navíc, já jsem přesvědčený o tom, že zhruba 300 let zpátky tady byla opravdu rozvinutá civilizace, a ve chvíli, kdy přišla ta zkáza, která přišla, tak v té chvíli ti, kteří přežili, měli úplně jiné starosti, než se zabývat těmahle věcma, oni bojovali o život. A když ty budeš mít povinnou školní docházku, a nemáš dohled nad svými dětmi a někdo ti je vychovává, tak vlastně je to prakticky první priorita, jak to říká Pjakin, a výchova dětí. Uběhne 20 let, vybění se generace, nastoupí mladí, kteří jsou vychováni, protože prošli povinnou školní docházkou, je jim totálně vyplachnutá hlava a jim trvá mnoho let, než vlastně zjistí, kde je pravda. Jen tak shodou okolností dnes zrovna jsem viděl na Primě, jak prostě policie zasahovala v jedné rodině, kde na ně nabonzovala ředitelka školy, že dítě nechodí do školy. Tak oni tam šli zjistit to, co jde, a nakonec zjistili, že to dítě mají doma a že ho tam nechtí posílat, ale že ho vyučujou ty rodiče doma. A velký problém. Ano. Samozřejmě velký problém. Ano, i když i oni řekli, ty policajti, to bylo tak neskutečně chytrý dítě, že ve škole by to v životě tak to neudělal. Ale nesmí se to. Nebo respektive může, ano, ona ta možnost ale tuje, problémy, ale je to prakticky nemožný to zařídit, jo. Ano. Jo? Podívej se, ti deklaruje, že to lze. No. Podívej se na mladou Ledeckou. Ona olympijská vítězka. Holka, která to má v hlavě srovnaný, nechodila do školy. Já si začínám myslet, že škola lidem vadí, protože ve škole tě naučí opakovat látku. Ty nejsi zkoušený za to, co dokážeš vymyslet, co dokážeš vytvořit, jak si najdeš informaci, jak s ní umíš pracovat. Ty jsi ohodnocený za to, že zopakuješ látku. To, co tě řeknou. To znamená, že když, jak on se to jmenuje, profesor z Plzeňské univerzity Kohout. Pan Kohout, no. Když si vezme mladé a tenhle pan Kohout, člověka, který má jiný názor, než on, nepustí do školy. Jo? Prostě ho nepustí. A když ho pustí do školy, tak ten člověk musí zopakovat jeho názor. A ten člověk, tady tenhle pan Kohout, je na tom podobně jako lidé z Olomoucké univerzity, kde si představ, že, a to já zopakuju, už jsem to asi říkal v tom tvojem vysílání naposledy, jak jsme měli, že dizertační práce je vulgární slovník v romské komunitě. Mm-hmm. Tak mi řekni, proč
škola lidí, proč? Já vždycky říkám traktorista z Šluklovského výběžku, protože to je člověk, který vezme něco, strčí do země, něco udělá. To znamená, změní hodnotu. Proč svářeč, nebo já nevím, někdo ze Škodovky, který vezme kus plechu a udělá z toho auto. To jsou lidi, kteří vytváří hodnotu. Všichni ostatní a těch lidí, kteří vytváří hodnotu, je milion. A tihle lidi živí Českou republiku. Jo? Skutečně živí, protože oni vezmou kus mouky, udělají chleba. Jo? To znamená, ten, kdo rukama skutečně něco dělá, to je ten skutečný živitel. A teď mi vysvětlí, proč tenhle člověk má živit univerzitu, profesora a debila, který bude umět cikánsky nadávat. Teď se na mě, cikáni nebudou zlobit, protože mám spoustu kamarádů mezi cikánama a oni a jde o princip, cikáni, jde o ukázku. Jak... Jasné, jasné, ale prostě jako proč? Proč by? A v podstatě i ten cikán, ti moji kamarádi to platí taky ze svých daní. Rozumíš? Jo, proč by on měl platit daně na to? A nebo třeba kultura. Objeví se tady pan mladý Hrušinský. Jo? A je strašně naštvaný, že kultura nemá peníze. Tak mi vysvětlí, jestli je spravedlivý, že ten traktorista z toho Šluknovského výběžku se do divadla v životě nepodívá, protože dře od rána do večera. Jo? Sotva vyjde s výplatou, stará se o rodinu, všechno a on se... A teď někdo přijde a řekne, kultura potřebuje peníze. Kultura nepotřebuje peníze. Pan Hrušinský, lidi v kultuře potřebují peníze. Jak je možné, že Česká televize vybírá poplatky a má nejvíc televizních kanálů na světě? Ano. Jak je to možné z našich peněz? A ještě tam dávají takovéhle zprávy. Tak my jsme donuceni si platit tady tuhle bandu? Ano. Protože my jsme otroci. Ano. My v pase máme napsáno, že jsme otroci. My nejsme živí lidé. Ale... Brzo to skončí, protože ty změny přijdou a jako ti lidi si neuvědomují, že je to smete. Jak jsem kdysi říkal, že pan Janda, jako gay pornoherec, si myslí, že evropské hodnoty, že mu pomůžou, tak mu prostě nepomůžou, protože on byl vybraný jako obětní beránek. On plní vůli jiných a až se to sveze, tak ho to smete. A jestli si někdo myslí, že jim záleží na nějakým Jandovi, vůbec jim na ním nezáleží. Samozřejmě, prostě ho nechají zrušit. Všechno to jsou loutky, že? Co si budeme povídat. Zrušili všechny, když se pláceli po rukou s poramenou s Kadáfim, s Husajnem a za chvíličku je bombardovali. Přesně tak. Teď naposled Kurdy, že jo, a podobně. Všechny tyto turecký prezident. To je furt všechno pořád dokola. Vůbec. To jsou dravci, jak se říká, ano, který ano, opravdu jenom jdou od co jde. Já jsem teď něco chtěl k tomu říci a teď jsem to zapomněl, ale to nevadí. Pokračuj dál. O čem jsme se to bavili? O čem jsi to říkal? Já budu pokračovat dál. Ano. Jedná se o to, že ta situace došla tak daleko. Jo, Ježko, prosím. Ano, teď mi to tak napadlo, samozřejmě budeš pokračovat. Ty jsi říkal, že to velmi rychle se změní, že budou osvobození. Ano. A já se ptám, ano. Není teď přesně ta doba? Nedávají nám nyní právě díky té roušce, zástěrce koronaviru, nedávají nám tu šanci a my místo toho, aby jsme to uchopili jako lidé a osvobodili se, tak ještě víc strčíme hlavu do chomouta. Neskouší to o něco, ještě vydržíme. Jestli o tom něco víme? Jestli už jsme schopni to pochopit? Já jsem teď dal na obrazovku výsledky, jaký mám na videích z YouTube. Nový svět zrozený z krize. Já si myslím osobně, protože opravdu jsem přesvědčený, že tohle video vlastně mi bylo dáno z hůry. Já jsem to nevymyslel, já jsem jenom nějakým způsobem zareagoval. Zkus to zvětšit trošku, aby to bylo vidět. Jo. To znamená, jo, nový svět zrozený z krize, to je vlastně video. A tohle video trvá hodinu 11 minut 31 vteřin. Zhlédlo 5700 lidí a průměrná doba sledování 11 minut. A já si osobně myslím, že tohle video je naprosto stěžejní, protože tam předpovídá, už asi před 3 lety, když jsem psal ty články, před rokem jsem udělal video z nich, předpovídá situaci, která nastane. A je to zase hegeliánská dialektika, jak vyšitá hra, kouře a zrcadel. To znamená, teď máme všichni v hlavě koronavirus. Většina. No. Ale co se děje v pozadí? V pozadí se rozjela obrovská hra.
která vlastně ukazuje na to, co vlastně bude následovat. A já v tom videu napsal, že bude vystavena situace, tehdy jsem odhadoval, že se zhroutí cenné papíry. To znamená, to že se taky stane, to se stane. Zhroutí se bankovní systém, zboží bude v obchodech, lidé budou moct, vlastně fabriky stojí, všechno funguje, lidi nebudou mít peníze a ta situace se stane naprosto kritickou. A v té chvíli přijde někdo se spásným plánem. Lidi s nadšením ho přijmou, ano, a stanou se otroky. Ano, ale úplnými otroky. Souhlasím. Pan Bill Gates říká, že dneska v New Yorku by neměl vědět nikdo, kdo nebude očkovaný. Ano. A očipovaný. To znamená, v očkování má být čip. Jo? To znamená, že nás všechny očipují. Fajn, super. No a vlastně potom, že se stane, vlastně potom vlastně do toho nám ještě nabídnou nový systém. A kdo ho nabídne? No, prezident Spojených států. A prezident Spojených států, on je ten, který se dneska bije za naši svobodu. Když Benjamin Fulford říká, a nejenom on, ale i na ta desku jsou články, které vlastně jsou, jako já si ta deska nesmírně vážím. Ale co je z těchto článků patrné? Že přichází síla, armáda Spojených států, která vlastně se dneska nazývá něco jako šéf, a tihle budou zatýkat všechny ty hajzly, ty podvodníky, a vlastně osvobodí nás. My zjistíme, že už nejsme pasport, to znamená, že nejsme mimo přístav, že nejsme na volném moři, že jsme se stali živými lidmi. A přijde nový systém, jeho značením příjmem. Tak, kdo je pan Trump? Pan Trump, jak už jsem říkal, je příbuzný paní Hillary Clintonové a příbuzný všech dalších prezidentů. To znamená, že on jede podle nastavených not. Kdybych já ovládal dneska svět, nebylo by pro mě nejlepší místo jednoho systému, který se vyžil, vymyslet druhý, který ty lidi úplně zotročí a vytvořit iluzi změny. Teď všichni víme, že opozice je uměle řízena. Víte, ten průšvih kolem SPD, jo, jaký byl, Ježišmarja, to se... A teď se ukázalo, že vlastně tam jsou lidi, kteří jsou, to je řízená opozice. Teď řízená opozice, sociální demokracie, ODS. Jasně, komunisti, už to nešlo všichni, jinak. I komunisti samozřejmě všichni. Samozřejmě. Všichni prostě, já to vím. Ale ty už teďko to nešlo tady... jinak, tak udělali opoziční smlouvu. Ano, přesně. Ty tady o tom mluvíš, jako to je, je to možné, ale... Říkáš, že se to brzo teda změní, že no budeme osvobození. Jak teda? No, dostaneme iluzi osvobození. Jak máme iluzi demokracie, jak máme iluzi všeho, tak dostaneme iluzi osvobození. Jako, takže to bude jenom iluze, ale ve skutečnosti nebudeme osvobozeni? No v žádném případě my se vrhneme do otroctví, ze kterého nebude úniku nikdy. No. Jo, my stojíme na hraně takových změn. Samozřejmě zase tady přichází síly Ashtar Sharan, rekrutiáni ze souhvězdí Liry přiletí a všechny nás zachrání. A nebo pojďme si meditovat, Kobra říká, chceš budeme říct, meditovat. Počkej, Jožko, chceš říct, že z toho není úniku ani u lidí, kteří jsou už jaksi vědomí toho, že existuje něco jiného, že nejsou ty ovce. Jsem obrovský skeptik. Já jsem obrovský skeptik směrem tady k tomu. My nic neděláme. Teď přece každý ví, že jestliže chci, aby mi vyrostl strom, tak ho musím zasadit. A jak to, že nic neděláme? Počkej, Jožko, tady s toho nesouhlasím. Ty se snažíš od rána do večera. Promiň, jako jo, ty nic jiného, že se snažíš o změnu, o probuzení lidí neděláš. To je pravda. Ale ve skutečnosti, co děláme my? Jo, já to tady vidím na tom, jo, prostě lidi se dívají na podle mě zcela zásadní informaci 11 minut, tam se 8% lidí podívalo do konce. A když nějaký zpěvačce nebo celebritě se kouknou kamerou pod sukni, tak to má miliony shlednutí, že jo, to je jasné. Dej si do YouTube v angličtině sežral hovno.
Jasně. A podívej se, kolik tam bude projít. Kolik tam bude lidí. Joško, já s tebou souhlasím. Ano? Je to skutečně to taky, mě to taky mrzí, že ty pořady, u kterých bych čekal, že jsou nejhodnotnější, které nejvíc ukazují, takže mají prakticky nejmenší sledovanost. To mi taky mrzí. Ale na druhé straně si opět říkám, ta masa těch lidí, jo, těch ohromných, když se jmenujeme celek, tak řekněme 95% je prostě masa, která nemyslí o tomto, nepřemýšlí o tomto a jde prostě se systémem jako ta ovce, jo, řekneme to takto. Ano. Ale je to 5% lidí, kteří třeba myslí a kteří nemají momentálně šanci. Ale tady je zase další výzkum, který říká, že i malé procento kolikrát, to je z té opice. Ano, jo, ten případ je z té opice. Že to stačí, že nemusí být nadpoloviční většina lidí, zdaleka nemusí být, protože, aby se to změnilo, aby to opravdu lidi začali chápat. Já ti řeknu proč. Já to vidím takto. Dnes ty nemyslící lidi, ty jakoby ovce, prostě jdou s tím systémem současným a vůbec neuvažují o tom, že by to mohlo být nějak jinak. Jen to vyhovuje, systém je nakrmí tak trošku, to je všechno, co jim dá, drží je pod krkem, ovce jsou spokojeny, nerencají. Ale je to proto, že tyto ovce vždy potřebují nějaké vedení, nějakého ovčáka. Ano. A jestliže by se stalo, že by opravdu přišel ten nový ovčák, když to řeknu tak jako ilustračně, a který by představoval, řekněme, do těch 10% těch lidí, a opravdu by se mu to podařilo nějakým způsobem změnit, ten systém, to prostředí, tak ty ovce by plynule přešly zase za tím druhým ovčákem, protože měli by pocit, že to je ten lepší jejich vůdce, jejich lepší ovčák. Ano, čili těch 90% lidí by plynule přišlo k tomu a zase by bečeli u toho druhého. Ale teď záleží na tom ovčákovi, jak se k tomu ke všemu postaví. Ano. Jo? Takže já si myslím, že to zdaleka ztracený není, ale že teď je tu doba, skutečně, tady se nám teď dala neskutečná šance, jak prostě tu těch 10%, nebo kolik těch lidí, taková ta kritická masa, aby opravdu se zaktivizovala a teď je tu ta šance, to prostě, nechci říct, převzala to řízení, ale velmi se inicializovala, velmi se zaktivizovala. Ano, a mrzí mi právě na tobě, že ty právě si v této době právě tak skeptický, když by si měli být nejvíc aktivní, protože ty jsi člověk, který to víš, má. Já jsem teď v této chvíli skeptický dění v České republice. Ale na to se vykašli, to vůbec není podstatný. Ale důležitý pro mě je to, že existují možnosti, kde skutečně, a teď vím, že se to mnoha lidem nebude líbit, ale kde Rusko dává obrovskou šanci. A my jako národ, možná dřív, než si myslíme, určitě všechno bude hotovo do roku 2030. Já si myslím, že do roku 2024 už budou takové změny v té přírodě, která tady ta Julie vlastně říká, jo, tak ty změny budou tak obrovský, že my budeme vynuceni se stěhovat. A já opravdu si myslím, že možnost, a že Rusko nám poskytne ty možnosti, že dokonce nám poskytne i možnost na ten nový systém, i když změny, které jsou dneska v ústavě, nedovolují na ruské území žádnou jinou měnu než ruský rubl. Jo, což já samozřejmě jsem nepřivítal úplně jakoby s nadšením, ale můžu říct, že ty možnosti, které se otvírají a jsou, tak je to pro mě velká naděje. Jo, protože no tak vidíš. Že tady přijde změna počasí. Já samozřejmě ten systém, který vlastně neustále prosazuju, jo, tak si myslím, že ten systém má
obrovskou životnost. Já jsem dokonce jsem poslouchal kluky, kteří to vlastně vzali, to jsou ti kluci z E-Koruny, kluci Sapetovi. Oni samozřejmě ten systém vzali, oni ho upravili, protože se ho snaží dostat na dnešní podmínky. Ale tím, že ho upravili, tak změnili jednu z těch základních podmínek. A tvoje otázka, když jsi jim volal do toho vysílání, ve své podstatě byla velice zajímavá, protože na první pohled já jsem to nepobral. Ale když jsem nad tím potom pár dnů přemýšlel, tak v podstatě tím, že ho změnili tak, že se nebude zdaňovat měsíčně, ale denně, tak změnili tu hlavní jednoduchost a přehlednost tohoto systému, protože potom je to nepochopitelné. Jo? A já jsem to právě v tomhle videu vysvětlil tak, jak mi to přišlo zhora. Mm-hmm. A ztrácí se v E-Koruně. Já jsem prostě s nima chtěl spolupracovat, snažil jsem se jim pomoct a fandím jim nadále. Neříkám, že Ježišmarja. Já tak tež. No, a oni to rozjíždí, snaží se, ale je tam tenhle, ten moment, protože ten systém nebude, podle mého názoru, nebude pracovat souběžně s systémem, on ho prostě musí nahradit v určité komunitě. Ano, a v případě, tak, že ho nahradí a bude se zdaňovat měsíčně, tak je tam reálná možnost, že nikdy nikdo nemusí platit daně, že daně jednou provždy začnou platit peníze. A člověk dostane základní příjem bez toho, aniž by vlastně okrádal stát nebo okrádal, aby někdo musel platit velké daně na to, že někdo jiný dostane základní příjem, protože všimni si ve světě, my dáme základní příjem. No, lidi ho odmítli, proč? Protože přišla otázka, my dáme základní příjem, ale na to, abychom ho dali, musíme zvýšit daně. Jo? No, a je to vyřízeno a všichni řeknou, základní příjem je nesmysl. Jo, to je prostě takové, že my jsme se naučili přemýšlet v určitých vzorcích a fakt škola nás naučila papouškovat, ale ve skutečnosti nejde o to, jestli to nebo tamto, otázka je jak. Vždycky otázka je jak to udělat. Dobře, nemůžu dát základní příjem, můžu dát základní příjem, samozřejmě, ale nesmím zvýšit daně. Je cesta, jak to udělat? Samozřejmě, ta cesta je jednoduchá. Jo? To je, prostě ten princip je velice jednoduchý. Nikdy se nemůže stát, nebo může se stát, že se objeví člověk, který řekne tak, a jak sobě nahromadím všechny peníze. No, když chce platit daně za celý stát, ať je platí, a ho to přejde velice rychle, protože i když je nahromadí, tak každý měsíc mu z těchto peněz, které mu zůstanou na účtě, když je neinvestoval, tak mu ubude. Zatímco ten, kdo tu energii peněz využije, jo, ale lidi si to můžou poslechnout, to video je, někteří mi říkali, to mluví plechová huba, to se nedá poslouchat, já to nemůžu. Sakra, jde o informaci, nejde o to, tak dobře, tak když hovno zabalím do hezkého sáčku, začne vonět. Tak je to v pořádku, tak bude vonět, ano, přesně tak. Tak jsou dneska lidi naučení. No, bohužel, ale tak já si nemyslím, že jsem schopný, protože vidím, že pozornost člověka udržím tady. U jednoho videa vidíš z minulosti do budoucnosti s tebou zrovna, to je vynikající, se na to lidi vydrželi v průměru dívat 30 minut, jo? Což je, vidíš, Pavle, to je pro tebe pochvala. jo. Takže to je nejdel, ale rozumíš, jsou tady videa, kde prostě já když jsem viděl, jak fungují ty vlastně ty grafy, tak jsem si říkal, tohle snad není možný, to prostě 3 minuty a to by to samozřejmě přihodí v uvozovkách prohlídku, jo, to znamená, že se na to někdo díval, no ale to prostě je... Oni říkají, že dnes prostě, že není možný dělat tak dlouhý videa, že to neudrží tu pozornost, ale prostě celou tu věc nelze vysvětlit v 10 minutách nebo v půl hodiny. Nelze, jo, takže bohužel. Já jsem to osekal, že už to víc osekat nejde. No, přesně, jo? Tak, ano, no, přesto to tak. Aby jsi to pochopil, musíš pochopit určitý duchovní jakoby základ. Ano. Jak to přišlo, jak se to vlastně stalo, jak se stalo to, že někdo na něco přijde.
já si myslím, že pro mnoho lidí to může být návod, protože i když jsem dělal ty videa, já jsem k tomu neříkal nikdy všechno. Já jsem si myslel, že lidi budou pátrat a jsem nadšený, když se mi stane, že mi občas někdo zavolá, který skutečně pátrá. Někteří jsou podle mého názoru na úplném cestí, ale ano. To, že se dostanu na cestí, přece nic neznamená. To neznamená, že jsem horší člověk. To znamená, že teď jsem dobře, jsem šel na nějakou vedlejší uličku a ta ulička ale mě někam dovede. Jo? Prostě, jenomže my jsme se zvykli dát někomu nálepku. Jo, já třeba jsem velice, velice rád pozoruju všechny videa a všechno kolem ploché země. Jo. Velice rád se na to dívám. Jo. Bylo třeba v prvním videu s Jardou Greenwaldem jsem schválně řekl, že inženýr Eiffel spočítal a změřil, že těžiště země je nad námi. A já jsem to zopakoval. Nad námi. Jeden člověk se toho chytl, který řekl, jak je možné, že je nad námi. Jo? Prostě a jako proto z toho vzniká ta moje skepse taková, že si říkám, má to smysl? Má to smysl. U vás to smysl přesně. Vysílači to mělo 80 tisíc prohlídek. Tak vidíš, a pak to smazali. No jasně, ale jeden jediný člověk říká si, ale to nevadí, skutečně ne, smysl to má, to protože, Jožko, smysl to má, protože opravdu, jak z toho přesně z toho důvodu, jak jsem říkal, ty ovce, to stádo, který je vždy podřízený, který potřebuje toho ovčáka, který potřebuje vést, tak vždy půjde za tím, který se mu bude zdát jako nejsilnější. Najde-li se někdo takový, pak půjdou automaticky s ním. Ano, pochopit všechny děje, pochopit všechny ono to ne, pro ty, hele, poslouchej, to pro tuhle tu masu 95% vůbec není důležitý. Dokonce ani pro ty lidi, kteří to by měli pochopit všichni lidi, jako jsme my, že to není důležitý změnit myšlení těchto lidí. Stačí trošku. Je pravda, ty půjdou sami u potom. U vás na Svobodném vysílači máte teda jako hodně dobrých posluchačů, protože zase z druhé strany mě je jasný, že ti, kteří jsou pravidelně, takže ti patří k těm, kteří se třeba na to dodívali a tak dále, protože odezva, kterou jsem měl třeba po prvním vysílání, ta byla a mě úplně vyrazila dech, protože jsem si myslel, že když někomu řeknu, co to je hegeliánská dialektika, tak prostě, že vůbec nebude vědět, že se vůbec nebude chytat. Ale oni to ví. Pravda. Ví to. Zase takhle, tady u vás máte velice chytrý posluchače, to jsou lidi s hlubokýma znalostmi. Tak vidíš. A to je třeba podporovat, rozvíjet. Jako nemusí nás zajímat skutečně ta masa, která půjde vždycky s tím, kdo se jim bude zdát silnější. V současné době, než dám ještě telefon teďko, v současné době jsou to ti elity, protože vládnou tyma penězma, ano, a pro ně je síla v penězích, pro všechny je síla v penězích. Ano, my víme, že síla v penězích není. Ano, v okamžiku, když toto se jim jaksi překazí a teď to vypadá, a to ještě musím dopovědět, teď to opravdu vypadá, že jim ty peníze, jaksi ty penězovody se jim jaksi vysychají díky tomu koronaviru, protože oni si je můžou samozřejmě vytisknout kolik tí, ale to jsou peníze, které nejsou absolutně ničím podložený a s tím by měli přece jenom trochu problémy. Já dám teďko slovo telefonu, kterým je Čestmír. Čestmíre, prosím, můžeš se něco ptát nebo něco povědět, prosím. Zdravím tě, Pavel, já už jsem s tebou mluvil, pan Kozák to předtím poznal, protože jsi se věnoval něčemu jinému, teda mě. Zdravím taky pana Kozáka, jo, ať teď si zakouří. A já bych potřeboval teda, pane Kozák, vy nám tam dáváte ty, jak se říká to, ty stránky, ale všechno by mělo být zvětšený, protože on je to rozmazaný. Jo. Jsi říkal, abych to zmenšil. Já myslím jako zvětšením, jo, tím jsem to myslel. Je to přenosem. Ale ono přes ten Skype je to trochu problém. No, a já bych chtěl teda, protože mě to strašně zajímá, hlavně kolem toho soudnictví, to jste tam řekl pěkně teda, nebo kolem té republiky, jo, LTD a tak dále. Ještě to zvěř teda trošičku, ať je to vidět, to je název toho videa. Tak, teď jo, to... Jo, já bych chtěl, ano, vidět, ano. Tak, no, ale to je rozmazaný, no. To je rozmazaný, no, tak teďko je to mimo.
To je jenom já bych chtěl teda, kdybyste vždycky jako najel nahoru na lavičku, my si uděláme třeba pořízení, jako, anebo si to poslechneme, že jo, příště, teda to bude záznamu, ale já bych chtěl, kdybyste teda na vás, pak to vaše video a pak ty videa tý Julie, jo, kdybyste mohl a o tom soudnictví, kde bychom se to teda měli jako dozvědět a tak dále, jo. Takže to mě strašně zajímá a bylo to dneska výživný, jo, takže zase jsme se dozvěděli věci, doufám, že to není apríl, jak tam vždycky něco řeknete, jo. Řekněme si raději, že to apríl je, protože opravdu nestojím o to být někde táhanej policistama. Jo? Takže ale to berete jako apríl. Ale Jožko, ale ty by si klidně mohl říct, že jsi živý člověk a oni by na tebe neměli vůbec žádný... Ještě nejsem. No. Já jsem se ještě jsem se nenechal prohlásit za živého člověka. A to se dělá jak? Tak to řekni, jak se to dělá teda úplně konkrétně. To je strašně složitá procedura, kterou vlastně člověk musí absolvovat. To znamená, že má 4 svědky, kteří přesně podle daného textu vypíšou dokument, kde otiskem prstu a prohlášením těch 4 svědků zároveň s potvrzením, že funguje na nějaké adrese, to znamená, že musí mít čárkový kód od pošty, že mu přišel nějaký balík, na správnou adresu celý ten dokument s všema potvrzeníma odešle, ten dokument nesmí přeložit, to znamená, on musí přijít ve velkém a teď ho to vlastně pošle na adresy, jo, a tam v té chvíli mu přijde odpověď, že je přijatý jako vlastně potvrzený ten jeho status. Rusové na ruských webech prohlášení živého člověka, já to zkusím. Toto je třeba opravdu přesně udělat na to nějaký pořad, vidíš, a tady ještě musíme udělat ten pořad. Kde to přesně tohleto vysvětlíš, ukážeš to v praxi tady na obrazovce, jak se to dělá. A mě by ještě potom zajímalo, co udělat s občankou. Ten kontakt ještě, co udělat s občankou, jo, kontakt na něj. Jasně, co udělat s občankou, co udělat s pasem, jestli teda, protože to v tu chvilku ten ukazuje, že jsi otrok. Ano, ale v podstatě oni říkají, Rusové říkají, já jsem živý člověk jménem třeba Josef, po otci Josef, příjmením Kozák. Já jsem stvořitel osoby, učereditel, to znamená něco jako stvořitel osoby Josefa Kozák. Jo, takhle oni vystupují před soudem. Jo, to znamená, oni naprosto přesně to formulují. Teď doufám, že je možné si přečíst tu adresu, ze které vlastně jsem ten článek stáhl. Ano, teď je to vidět. SSSR, to je zajímavý, 2.ru. Ano, tam je to Sovereign Global Command. To jsou lidi, kteří v Rusku dokázali, že Sovětský svaz nikdy neskončil. Pane Kozák, ještě tam dejte takhle, aby to bylo vidět na ty videa tý Čury a pak ještě na kontakt na vás. Najděte si Alvasar. A Alvasar, když zadáte do YouTube, tak přímo přijedete na Alvasar. To jsou její videa a Julie Po a opravdu každý, kdo umí rusky, tak bude z toho překvapený. Najde si 2-3 roky staré videa, jo, kde skutečně přesně popisovala všechno, co se bude dít s tím virem a tak dále. Najdete si videa, kdy mluvila, to mě opravdu šokovalo, když se zeptala přímo těch právníků a řekla jim vážení, nebo právníků, když se zeptala těch lékařů. Já tvrdím, že naše diagnózy jsou 100% a ti lékaři. Ale taky řeknu, že zrovna to je taková smutná událost. V pondělí zemřela mému skvělému kamarádovi v Brně. On je vlastně Černoch, on je původem Angolan, zemřela mu žena. My jsme s Julie, já jsem jí napsal do firmy, že mám prostě tenhle problém, že je tam rakovina. Ona poslala celý rozbor napsaný rukou, napsala, ale nenapsala tam její životní dráhu. Já si myslím, že okamžitě zjistila, že ona zemře. Dobře, prostě... a teď ještě na vás kontakt. Jo, tak víte, jak je to? V kontaktě mě najdete. V kontaktě dáte Jo Kozák. Na VKčku, ano, na VKčku, jo? No,
tam by měl být. VK Josef Kozák, ano. Přesně tak. Dobrý, tak to je všechno. Já vykončím, vidíš, že zase, kdybych teď volal, tak už zase bych s ní nedal, protože bych byl nakonec. Nakonec. To je hrozný. Jsi takový konečník. Ahoj, je to výživný. A hlavně to soudnictví. To se pak zeptám. Ano. To jsou určitě otázky. Tak děkuju. No, povídej. Jo, které jsem tady ukazoval, tak uložím přímo na v kontaktě. Jo. Tady je strašně zajímavé, teď to tady tohle ale zvětším, to musíš, protože no. Proč je britský bar, britský akreditační registr vlastněný korunou? A odpověď, advokáti nejsou povinni se zaregistrovat pod fara. Fara není entita. Jediná entita je bar, já to zkusím tady ještě zvětšit, který odkazuje v americkém, je to zábradlí ve většině soudních síní, které ohraničuje hranici místem, kde sedí veřejnost a kde se lidé potkávají. Co to znamená? To znamená, že ve chvíli, kdy já vstoupím vlastně od té veřejnosti, což jsou vlastně lidi na moře nebo v přístavu, tak já vstupuju na loď. A proto funguje vlastně to námořní právo. A oni skutečně si s vámi můžou udělat, co chtějí. Dám samozřejmě ještě všechny ty, které jsem dneska ukazoval, tak dám na to v kontaktě, protože František papež podepsal nejvyšší zákon. Tenhle zákon, ať si každý taky přečte, protože je velice, velice zajímavý. Tady jsou jurisdikce a tak dále a možná, že já se tomu nechci dlouho jakoby vracet, jo. Ale myslím si, že mnoha lidem dojde, že skutečně korporace, jako v každém státě, nás ovládla, že se jedná o soukromou firmu, pro kterou jsme to sami celotroci. Mm-hmm. Ještě tu taková otázka. Ví pan Kozák, že v různých zemích jsou různé právní systémy? Silně pochybuju, že v České republice platí anglické námořní právo. Já jsem právě ukazoval před chvílí, že platí u nás germánské právo a že vlastně v to samé právo platí v Rusku. A já to znovu tady dám. Tak germánské nebo námořní, v tom je rozdíl? No, v podstatě germánské právo vychází z námořního. Ano, já si jaký myslím. Jo, tady máme právní systém kontinentální anglo-americké a vlastně... Trochu to zvětší zase, ať je tam uspomínat. Teď no. Tady máme, jo, to znamená tady NG, jo, napoleonské právo a germánské, jo, to je vlastně, oni fungují společně. Jo. Ano, takže všechno, co je modrý... To je na území Ruska, ale v podstatě je to stejný. Ale podívej se na tu zvláštnost. Ano, v Anglii ne. Anglická koruna vlastně tam není, jo? Ano. Jo, takže ta tomu vládne všemu, dalo by se říct. Samozřejmě. Ano. A v Itálii je to Vatikán. Proto taky musela vystoupit, to byl omyl z té Evropské unie, tak, že jo? Naprosto přesně. Tak. Aby mohla získat nové území, které dneska podle právních dokumentů, které jsou platné a má na to právo, tak vlastně, aby mohla získat území v Rusku. No, tak to je pěkný. Dobře, takže ano, asi by se měl zeptat prý nějakého soudce, zda tu listinu podepsal a udělal to. Ty tvrdíš, že ty soudci u nás teda, že to podepisou. Ono totiž... Tady píšou, že ve 200 zemích a píše to zase... Jo, oni kolikrát totiž možná vůbec neví, co podepisují. Tam se něco podstrčí, řeknou si, to je toto a toto. A může to být vykládaný úplně jinak, ale ve skutečnosti to, tenhle, jo, to je klasická Hoffman, záležitost. To je třeba se v tom fakt jako hrabat. Jo? Já tady za prvé nejsem právník, za druhé dneska máme apríl. Jo? Já se prostě opravdu nechci, aby mě někdo tahal někde po soudech. Ale tady v tomhle článku je napsáno, soudci ve všech zemích podepsali smlouvu se svým zaměstnavatelem. British Accreditation vlastně Act. Jo? Registr, jasně. Ano, a teď chci říct, že tenhle registr, vem si, že když chceš být právník, tak musíš být členem advokátní komory. Mm-hmm. Je to tak? Ano. A advokátní komora je zaregistrovaná, je mezinárodní advokátní komora. A když chceš být soudce, já nevím, co soudce podepisuje u nás,
ale tady je napsáno, a jestli je to taky nádherný apríl, tak se mu zasmějem, ale tady je napsáno, že soudci ve všech zemích podepsali smlouvu se svým zaměstnavatelem. A papež František řekl, že osvobodíme všechny lidi. A Fulford píše, že lidé, jak to správně ta Tereza na tom webu, na Tadesku, jak to správně podotkla, nebudeme ztraceni na moři, protože my nebudeme mít pasport, my nejsme mimo přístav, my jsme živé bytosti. Právě. A já mám pocit, že přijde automaticky to, že my dostaneme to, že jsme živé bytosti. A teď nám řeknou, každý máte nárok na 2000 euro, ale protože je tady nemoc, musíte být očipovaní. Protože abyste na ten nárok dostali, tak musíte mít čip. A je to jasný. Přesně tak. Já nevím, co z toho přesně vznikne. Pak najednou prostě ten nárok ztratí, ale čipy už zůstanou. A tak dále. Dneska taky říkají, jak vyhledávají pomocí mobilních operátorů a bank, jak vyhledávají ty potenciálně nakažený. My jsme v klidu přijali, že jsme ztratili všechny svobody. Ano, přesně jsme přijali. Ano, přesně tak. A to ještě ty Slováci... Mohli jsme ztratit to, co jsme nikdy neměli? Přesně, to je druhá věc. Je to velmi, velmi zamotaný ohledně toho koronaviru. Jak tady píše jedna posluchačka, jak to tak sleduji, tak jsem zjistila, že na koronavirusu je něco divného, píše. On totiž napadá jen muže a ženy. Jakobych další 63 ano. pohlaví vůbec neexistovalo. Geniální kočka. najednou to není diskriminace. Řeknu jednu věc. V roce 1991 jsem byl u svého přítele. Tehdy jsem ho skutečně považoval za zamrzlýho bolševika. Je to člověk, který si nesmírně vážím, pan profesor z Brna. Neskutečně moudrý člověk. A ten nejenom, že povídal o tom, co všechno přijde, jak neuvěřitelný podvod se děje kolem nás. Já jsem prostě byl pro americky nastavený a tak dále. Já taky, ale samozřejmě. Já jsem mu nevěřil, ale postupem času já jsem zjistil, že tak, jak on to předvídal a řekl rok, to se všechno stalo, ten člověk se mohl živit věštěním. Ale co mi řekl? Řekl mi, existují zbraně. Biologické zbraně, pokud máš v krvi víc třeba než 40% židovské krve například, tak zemřeš. Pokud existují zbraně, které umí útočit pouze na muže. Do Evropy přichází nadržení muži, kteří na rozdíl od nás, co jsme jedli geneticky modifikované potraviny, můžou mít děti. Přijde zbraň, která bude zabíjet muže. To je ale obrovský apríl. To znamená, ten plán, i přes apríl se nedá říkat všechno, co vím. Ale tohle je obrovský apríl. Já doufám, že se tomu všichni srdečně zasmáli, tak jako já teď. Mm-hmm. I když se jasně říkalo, a to už se říkalo už i mezi prostě seriózníma, že ten virus, tento současný, může mít nějaký vliv na plodnost, na potenci. Jejich šest druhů virusu je 5 druhů koronavirusu a Syntie. Mm-hmm. Syntie ta nehledí, ta zabíjí 100%. Somálsko, jestli je někomu jedno, že v Somálsku umírají lidé ve velkém, každý člověk pro mě je svatý. Já si nedovedu představit, že bych souhlasil ze smrti kohokoliv. Ale jo, víš, o co jde? Že současný mainstream, ač se mlátí do prsou, že jak je to nebezpečný a všechno, jak si váží toho všeho, tak říkají, tak to jasně rozdělujou. Když někdo umře na koronavirus, je úplně něco jiného, než když umře na cokoliv jiného. Oni to neříkají, ale přitom to přesně takhle se ukazuje. Tohle mi připomíná hysterii, když léčitelovi umře člověk. No. Hysterie plné noviny. Všichni přesně. Ostatní ano. Umřeli doktorům. Ano, přesně tak. Takže jo, to prostě, je... A my to nevidíme, no. A jsme u toho prostě, ano. Takže takovouhle věc oni dělají a ty lidi, to stádo to prostě nevidí. Ano, musím, ono to nevidí, říct, oni jsou sfanatizovaní, řeknou, koukněte se... Připomíná,
Ano, mě musím teď ještě na závěr něco říct, mi to připomíná právě teď. V pondělí zemřela ta kamarádka, holka z Brna, šikovná architektka, navrhovala interiéry. Není se slyšet skoro, mluv na hlas, prosím. No, jsem z toho smutný, no, prostě zemřela mladá kočka, krásná holka, kterou vlastně doktoři léčili tak dlouho, až jí řekli, my vám nemůžeme pomoct, ale hlavně, že řezali, ozařovali a přitom oni dobře vědí, že z žádných ozařek a chemoterapie, že prostě člověk, že mu to nemůže pomoct. To znamená, v podstatě doktoři ji zavraždili, jo, to je prostě tak neuvěřitelné. Sami to odmítají. Sami to odmítají toto, ale pro prostě druhý... Zůstal po ní manžel a zůstal po ní 7letý syn, jo, a prostě, ale tak šikovná holka, jo, prostě fantastická, dobrá, jo, člověku to rve srdce. A dneska fakt zuřím někdy, nadávám vplyvu, protože jsou věci, které se skutečně stát nemají, neměly se stát, jo. A tady tohle, toto je prostě katastrofa. A my slyšíme, léčitel někoho zabil. A fuj, plývat na ně, to doktoři všechny vylečili. Všichni jim umřeli. Ano, já jsem se dokonce setkal opravdu na vlastní kůži, dalo by se říct, nebo v rodině to bylo, kdy ten doktor měl taktéž, jakoby prý rakovinu, ale on se vzdal ozařování ve prospěch toho druhého, toho pacienta. Ano, protože prý to stojí 300 tisíc, tak se vzdal, aby toho druhého to zabilo víceméně. Ano, jo, takhle to bylo myšleno. Ten se toho vzdal taky a oba dva žijou. Samozřejmě naopak o těch, kteří vlastně na to šli, tak většinou je to zabije, protože to zabíjí ten imunitní systém, který je potřeba především dnes. Imunitní systém to nemůže tohleto. Nevím, kdy, snad někdy v roce 26 americký lékař prohlásil, že umíme porazit všechny známé druhy rakoviny. Jo, prostě, že to není potřeba. No, samozřejmě byl ušlapán, jo. Ano, ale ten, kdo vymyslí Sinti, dostane Nobelovu cenu, rozumíš? Masový vrah, Bush, který dostane Nobelovu cenu, tak v jakém světě my to žijem? No, to by mě taky zajímalo. Jo, prostě, jo, dozvíš se, že všichni prezidenti a tak Ameriky, ale i u nás, že vylezli z jednoho hnízda a nic. Nic se neděje. Jo, samozřejmě, že oni se musí bát, že budou obětováni. Tihle lidi se teď musí bát, že budou skutečně obětováni ve prospěch toho nového řádu. No, je to možné. Pokud se nestanou jeho součástí, tak budou obětováni, protože ten nový světový řád už tyhle ty, jak bych to řekl, služebníčky, kterým slouží a ty politiky prakticky nebude potřebovat, že? Pokud se tam dostane. Nebude potřebovat, to budou první jejich oběti. Je obrovská naděje, která skutečně vychází z Ruska. Obrovská naděje. To je neuvěřitelné. Tam skutečně mě přesvědčoval jeden člověk, který nápadně připomínal vzhledem Lenina, tak ten mě přesvědčoval a vlastně v podstatě mě i přesvědčil nad prohlášením, že světu vládne dobro. Ať se to jeví, jak chce, ať jsou desítky tisíc obětí. Ty oběti, v podstatě ten, kdo mu vládne, tak asi se musí rozhodovat na základech úplně jiných informací, o kterých se nám ani nezdá. Jo? A skutečně nechtěl bych být v jejich kůži, protože si myslím, že já třeba osobně bych nebyl schopný určit, kdo má přežít. Jo? To já bych si to nikdy nedokázal vzít na svědomí. Ale tihle lidi to musí udělat. Prostě když to neudělají, oni to neudělá nikdo jiný. A proto, ať mi někdo říká, že Židi jsou špatní. Ano, můžeme říct, že samozřejmě ty satanistické organizace, které skutečně fungují, budíš tak ty, jak to spláchne. Ale to se netýká národa. To se týká určité skupiny, který se schoval za ten národ. A ty jsou všude, ty jsou ve všech národech samozřejmě takovýto. Ano, a postaleti se schovávají za určitý národ, aby se po nich nic nesvezlo a ještě se tomu smějí. Jo. Tak
To jsou takové věci, které samozřejmě člověk ani na apríla nemůže. Je to moc komplikovaný právě, aby to ty ovce, které jsou dneska nadšený z toho, jak si můžou šít roušky, jak je můžou zdobit, jak se s tím budou vystoupat, ono se to stává modou, jak jim to zacpe tu hubu s prominutím, protože to nejsou ústa. Promiň, ale roušky, jako jak chceš ty lidi naučit na to, aby si zvykli na hijab? No, nejde o hijab, jde o to, že to je symbol. Buďte samozřejmě sticha. Budou všichni chodit v burce a chlapi ženské, pak chlapi si to sundají a ženským to zůstaneš. No, je to tak prostě, je to tak a to je ten ohromný průšvih. Proto ještě jednou říkám, kašleme na to, jestli to někdo chápe, nebo ne, jestli dostáváme nějaké dopisy, maily, jestli sledujeme, jak ty pořady, které by měly sledovat, jak ty lidi nesledujou. Kašleme na to, nemá to cenu se tím zabývat. Dělejme to, co si myslíme, že máme dělat. Šiřme to povědomí o těchto věcech, dokud to lze. A to je všechno. Nekoukejme na to, jak na to reaguje ta masa. Jak říkám, ta masa vždycky půjde s tím, který bude, jaksi, nechci říct, u moci, ale který se jim bude zdát, že je, jaksi bude dobře pást. Ano? Vždycky půjde s tím. Vždycky. Ty jsi řekl krásnou větu z toho, jak bylo nádherně zničená vlastně celá víra satanistická. Protože ty říkáš, že budeš spasen a ty, když se necháš pokřtít a uděláš tyto obřady, tak skutečně dochází ke spasení. Ano. To znamená, že jsi jakoby pastva. Ano, přesně. Takže opravdu si myslím, že lidé by si fakt měli dávat pozor na to, co zatím je, co je schováno, co za těma je dále. Slovama, ano, za těma slovama. Ano. Je to prostě, ano, je to pominutí, nebo jak je to změna slov, no se to nějak říká, význam, hluboký význam slov a všechno právě velice dobře a krásně vysvětluje dáma, které já si nesmírně vážím, to je paní Ovečková, která opravdu chápe ten význam slov a po tom, co jsem už dneska řekl, tak třeba i ona Tereza s vlastně z toho Tadeska, protože to je holka jako Lusk. Já jsem úplně nechápal, jak je možné, že je někdo takhle chytrej. Mm-hmm. To je prostě paráda. Dobře, Jožko, mohl bys si s toho povídat ještě dál? Skončili jsme, už je čas. Pokud budeš stále trvat na tom, že již nechceš dál se účastnit jakýkoliv vysílání a podobně. Možná zase na apríla. tak bych ještě s tebou povídal, ale já věřím, že si pochopil, že opravdu nezáleží na tom, co kdo si o tom myslí, co povídáš. Protože to může být pouze ta masa, která nepřemýšlí, která opravdu řeknou jim, nasadí si roušky. Ano, nikdo neříká, aby se nosili, když je to nařízení hold vlády, tak hold musíme, to je pravda. Ale jde o to, jak říká se Petr Václav, jde o to, co je pod tou rouškou. Ano, to je důležitý. Ano. Ne to, co jak se to jeví na venek, to je velmi důležitý. Tam je to schovaný. Takže já tě moc děkuji a věřím, že zase, až se někdy ozvu, bude nějaká vhodná chvíle. Já si myslím, že to nebude dlouho trvat, že opravdu do toho malého apríla, do toho 30. dubna, už se toho hodně moc změnilo. Muselo by se stát opravdu velká změna. Jak to poznáš, že se stane? Věř mi, že já mám informace, občas mám možnost i to, že se to chystá, protože když jsme spolu měli poslední vysílání, já jsem říkal, že nás čekají velký změny. Jožko, já to řeknu asi takhle. Ty informace, které jsou z globálního světa a týkají se povětšinou té většiny. A ta většina je ta masa. Ano, tam se to moc zatím nezmění. Jo? A pokud by se to změnilo v té mase, tak už zase není potřeba, abychom vysílali takovéto pořady. No to je pravda.
Takže si popřejeme na závěr, aby jsme opravdu už aby jsme nemuseli. Aby jsme opravdu nemuseli nic už dále ano. vysílat. Ano, přesně aby, tak. Aby se stalo to, že skutečně dojde ke změnám. K té změně dochází, už dochází. Akorát se to ještě neprojevuje na té mase, protože ta se následně přidá, ta masa, ano? Ta se následně přidá, ale teď je třeba opravdu velmi aktivovat to úsilí těchto pár procent lidí, řekněme 8-10% lidí, kteří se ukážou jako ti silnější díky tomu koronaviru, protože ten systém, který tomu dneska vládne, je založený samozřejmě na penězích. A ten se sype. To je energie, ty peníze, že jo? A to se sype. Ano, ano, peníze jsou energie. Přesně, ano. krásně pochopené. Ano. To se jim sype pod rukama a oni díky tomu, že ta energie jim nepřichází další a další té současné elitě, tak díky tomu se oslabuje automaticky. Ano, se oslabuje. A samozřejmě, když se jedna strana oslabuje, tak začíná mít navrch ta druhá strana. Nic z toho se netýká té masy. Tam o ničem neví. Ale ti, kteří o tom ví, kteří už jsou na té, nechci říct vyšší úrovni, ale kteří to chápou už tohleto, tak ty začínají spolupracovat a začínají prostě nabírat na své síle. Ta energie přichází jim, jedné straně odchází, čili zákon zachování energie, druhý musí přijít. Čili nevzdávat to, nerezignovat, protože to by bylo velký průšvih a velká chyba, pokud chceme něco s tím dělat. Neohlížejte se nikdo na tu masu. Ta přijde sama v okamžiku, kdy uvidí, že ta síla, ta energie se přesunula někam jinam. Okamžitě se přidá, aniž by jakkoliv tušila, není vůbec třeba a jede to tak, jak to má být. Ano? Tak 14 minut jsme to přetáhli, to je docela dost. Pohodě. A já věřím, že pochopíš i ty tohleto a že přestaneš být skeptický k tomuto. Naopak bych řekl, že by si měl být teď velmi optimistický. Do té doby, já říkám, až přijde první duben, protože já mám teď fantastickou výmluvu. Doufám, že se lidi u těchhle vtipů a velkých vlastně konspiračních dezinformací zasmáli stejně, jak jsme se tady zasmáli my. A že já, až se ke mně přihlásí nějaký ten státní úředník, tak já můžu říct, že jsme si krásně užili nádherného apríla. Ano, nádherného apríla. A neboj, pokud to nepřipustíš, nepřihlásí se nikdo. Jde o to, jestli to připustíš, to přesně tak. Ani nemůže. A navíc, já si myslím, že to, že jsi říkal, že už nebudeš někde vystupovat, že to patří do toho aprilového pořadu taktéž s tím obsahem. Ano? No, říkám, počkáme si na další april. Zdravím všechny posluchače, opravdu vím, že na Svobodném vysílači jsou skvělí lidi, že jsou velice vnímaví, chytří, že těch informací a videí a vaší práce je tolik, že opravdu spousta z nich má problém to vůbec usledovat. Jo? Věřím tomu, že se lidi začnou sami zamýšlet, že tak, jak jsem říkal, že stačí věta na to, aby vám začalo vrtat v hlavě něco, že něco není v pořádku a začali jste se v tom kopat a hrabat a sami na něco přišli, tak si myslím, že tohle je ta nejdůležitější věc. Tohle všem přeju. Přeju vám opravdu všechno dobré. Přeju to, aby lidi věděli, že koronavirus není jenom jeden, že ta sranda přijde. Aby jste si zjistili a poslechli a i přeložili videa od Julie Po, které jsou velice zajímavé. A dali si dohromady, že i ty věci, které dneska nemusíte chápat, protože tam vám přijdou takové informace, že opravdu to nemusíte chápat, ale ke změnám očividně dochází, ty změny jsou velké. A já jsem skeptik k jedné věci, já prostě jsem skeptik k tomu, že Ashtar Sharan prostě s těma kosmickýma loďma nepřiletí, a když přiletí, tak to bude pěkný páchant. Jo? A nemyslím si, že všichni, kteří tady přiletí, že to s náma myslí dobře, protože to vidíme dnes a denně,
a že je čas, aby každý z nás v sobě našel to, s čím se narodil. To znamená tu jiskru stvořitele, kterou všichni nosíme v sobě. A tuto jiskru nechal zasvítit, aby jsme neposlouchali různé návody, jak se máme modlit, jak se máme křižovat, jak máme dělat jógu, jak máme meditovat, protože každý to má v sobě, každý se s tím narodil, každý má povinnost v podstatě objevit v sobě svoji základní podstatu. To, že přecházíme přes problémy v životě, to, že se nám spousta věcí nedaří, to, že by to nebylo tak, jak chceme a kdy chceme, vůbec neznamená to, že je to špatně. Protože v podstatě potom můžeme přijít na to, že to bylo nejlepší. To, že máme rychlé soudy, by nám mělo pomoct v tom, že dobře, nemáme rychlé soudy, ale nebudeme nikoho hned soudit, protože jednou by se mohli být taky rychle a jednoduše odsouzení. Ano, Jožko. Zasejme, krásné seninko. Já tě musím, ano, výborně, děkuju moc. Já tě musím ještě na to reagovat, protože teď přesně si řekl, že musíš v tom vysílání pokračovat. Teď jsi to řekl i ostatním, že to všichni mají dělat. Ale kdo má větší schopnost to dělat než ty? Teď jsi to řekl. Teď si to poslechni ještě jednou, přesně si to řekl. Víš, kolik je velice chytrých a vím, ale lidi, kteří ale prostě jenom nemají odvahu přijít a říct tak, vlastně a ty taky to, nechceš mít, ty chceš taky skončit. No, moje práce, já o tom nemůžu mluvit, ale moje práce mi to asi neumožní, protože mě odvede na dlouhou dobu do Ruska. Jenom... Ale až budu v Rusku, tak se určitě přihlásím. Tak vidíš. A určitě, jak budou, aspoň podám nějakou kratičkou zprávu o tom, jak ty změny, protože jestliže nastane chvíle, která mi byla přislíbena, a bude možnost realizovat mnoho věcí, o kterých jsem mluvil, protože opravdu dneska je to země svobody proti nám, jo. To znamená, jestliže skutečně ty věci jsou tak, jak jsou a vlastně podaří se to, tak v tom okamžiku velice rád otevřu všem lidem dveře a vysvětlím jim, co všechno, jak je možný. Protože opravdu já jsem šokovaný s tím, kolik na běžné ruské televizi chodí informací, kde přímo ukazují, říkají, popisují ze všech stran. Jsou tam vlastně jak státní televize, tak soukromé, doslova antikremelské, já se taky na ně dívám. Jo? A je tam taková možnost vybrat si svůj pohled, o které se nám ani nezdálo. To znamená my, jak ten náš, ta lží soustava, kde, jak jsem říkal, ani Česká republika není republikou. A je to oligarchie. Dobře. Nebudu už dál tě trápit tím, že prostě, co říkáš, že to přesně pasuje na tebe, ano. Poslechně si to ještě záznamu, uvidíš, že to je ono. Dej, prosím tě, někam ty kontakty. Nejlépe, kdybys to mohl dát do diskuze. Už jsem to dal na VK. Ano. A vlastně tam to je. Už jsem tam spoustu z toho dal, ještě se podívám. Dej ještě prosím tě, to přihodím do diskuze, jestli je to možné, k nám na YouTube. Jestli můžeš, dám to tam, přiklepnu to tam. Dej to tam do diskuze, aby to tam všichni viděli. A tady asi, zkusím zvětšit. Dobře, no, Jožko, já tě moc děkuju. Samozřejmě posluchači, kteří ještě zůstali, vydrželi, tak zvu zítra na pořad s paní Helenou Heclovou. Já si myslím, že to bude taky velmi výživné. Výživné. Takže zítra od 17 do 19 hodin poslouchejte. Prostě nebuďte skeptický. Je tu teď nám dána ohromná šance. Všechno špatně k něčemu poslední. Dobrý. Ano, možná, že poslední. Takže, ale nemusí být většina. Stačí, jak říkám, 10%. Masa se přidá. Snad jo. No určitě, ta masa to jinak neumí, než se vždycky přidá. Takže mějte se moc a moc hezky, poslouchejte dál Svobodný vysílač a poslouchejte i Jožku Kozáka. Já si myslím, že má opravdu co říci. Tak jo, ahoj Jožko, ahoj vážení posluchači a diváci. Zdravím všechny, nashledanou. Nashledanou, hezký večer.
Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.